Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Přeju hezký páteční večer tobě i všem posluchačům, kteří se nás naladili. Doufáme, že vás bude hodně a bude ještě stoupat váš počet, takže vás všichni zdravíme, přejeme hezký páteční prosluněný večer. Doufejme, že tak to je i ve všech končinách a místech celé České republiky. No a zdravíme tebe, VK, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím, takže začínáme skoro přesně stejně jako vždycky trochu pozdě, takže já vás zdravím a pustíme se do prvního tématu. Velký skandál. Polská armáda překročila ve Slezsku hraniční řeku a už od 28. května okupuje několik stovek metrů čtverečních českého území. Místní občané jsou zděšení, nesmí se přiblížit k české kapličce, nesmí ani fotit, to je prostě okupace. Ministr vnitra Jan Hamáček ČSSD vyjednal s Poláky možnost návštěv české kaple, ale toto české území i po jeho intervenci nadále zůstává pod kontrolou polské armády, která si na českém území zahraniční řekou vytvořila svůj vlastní checkpoint. Kde je česká armáda? Kde je ostrá diplomatická demarše polské vládě proti okupaci? Polští vojáci se samopaly rozhodují, kdo se smí k české kapli přiblížit. Poláci už v historii VK několikrát okupovali část českého území, teď se to odhrává znovu. Mě opravdu skutečně fascinuje, jak je možné, že to nechává kompletně veškerá mainstreamová média naprosto chladnými. Nebo si i politiky chladnými, prostě veškerý jaksi ruch v rámci médií. A nebo si testují třeba, mě napadá, jestli jsou obyvatelé České republiky stále ještě citliví na celistvost, integritu našeho území, nebo co to má tohle vůbec jako znamenat? Co, takhle, kdo nebo komu to za to stojí? To není problém jenom českých médií, že si toho nevšímají, respektive média Česka si toho všimla, to je třeba se zdůraznit, že tam byly články na Seznam zprávy, na Novinka, na Deník.cz a tak dále, znamená to, bychom jim zase křivdili, to znamená média si toho všimla, ale kdo si toho nevšiml, jsou čeští politici a musíme zdůraznit i ti alternativní, jistě víte, kteří, jich tam moc není v té sněmovně, ta strana konkrétní. Ani slovo na jejich Facebooku, dámy a pánové. Jak je to možné? Co se stalo? Jsou to vlastenci. Oni říkají, že jsou to vlastenci, takže si nevšimli takové vlastenecké události. No, takže já jako zase bych jako se mohl prostě rozčilovat. To zbytečné samozřejmě. Já jsem o tom mluvil několikrát. Je to dané. Jestliže si dáte do čela kandidátky Zednáře, jestliže vyhazujete nejúspěšnější buňku v celé republice, že jo, si rozbouráváte šance příští volební, budoucí, tak je potom jasné, je logické, že ta strana prostě se odkopává, že úplně, jak se říká, nehraje tu alternativu, nebo nehraje tu rovinu, kterou by měla hrát, a je to prostě špatné. Můžeme o tom hovořit nahoru a dolů. Já jsem očekával, že se toho chytnou, že se toho trapnou, že to využijou, že to předhodí, že to takzvaně přednesou v té sněmovně, když už tam teda projednávají všechny ty rozpočty mamutí schodkové, půl miliardové, nebo já nevím. No, 500 miliard, ano. No, nebo půl bilionové, já teď fakt nevím, mě neberte za slovo, prostě tam vyrábíte prostě nějaké schodky a jako tak se to řeší, tak se to mohlo nadnést, že mohlo se nadnést ustanovit Česká poslanecká sněmovna ustanovuje vyšetřovací komisi ke každému prdu s odpuštěním. Tohle to se stalo, ustanovíme vyšetřovací komisi k tomuhle, k támhle tomu, Mostecká uhelná, OKD, vyšetřovací komise. A teď, když nastane situace, že neznámo kdo z českých představitelů dal souhlas polské armádě, aby si zřídila checkpoint na českém území. Ti vojáci totiž dostali příkaz dorazit na Kótu, to znamená na Kótu Pelhřimovi. A není to Pelhřimov, ale Pelhřimovi. Jo? To je ta lokalita
na té hranici. A přímo na to místo dostali prostě navelení, tam si rozbijete tábor, tam budete kontrolovat lidi. Oni si mohli ten tábor udělat na druhé straně řeky. Ona to není řeka, to je spíš potok. Na druhé straně potoka, protože ta hranice vede skrz ten potok, jeho středem. To znamená na druhé straně, jenže tam je silnice. Tam není žádný plácek, tam je silnice přímo, pak je tam nějaký soukromý pozemek, tam asi nedostali povolení od Poláků. Tam je nějaká budova, to znamená, že tam by nemohli ten checkpoint si zřídit, protože místní Poláci by je asi hnali ty polské vojáky svinským krokem, že jim tam, já nevím, pošlapou trávník. Takže co? Oni rozbili tábor na českém území. A Češi je neženou. A Češi, nejenom, že je neženou, ale protože redaktoři deníku zvedli telefon, zavolali Hansovi. Hans na to, teda Jan Hamáček. A zavolali mu a on jim řekl, že, to je, že Poláci reagovali na české rozhodnutí o ukončení, respektive o uvolňování hraničního režimu poněkud zvláštním způsobem, on tam řekl vlastně tím slovem, že si to představují trochu jinak a že si vysvětlili otevření českých hranic tak, že se tam můžou nasunout polští vojáci. A to je všech, to je veškerá reakce ministra vnitra. Něco neuvěřitelného. Chápete? Takže já jsem očekával, že tohle to bude skandál, že se toho prostě chytnou všechny alternativní strany, že bude rachot, bude bugr, že i SPD se toho chytne. A ono nic. A ono prd. A tím je to dané. A my bychom mohli říkat proč. A víte proč, dámy a pánové? Protože oni už spolu pečou. Všichni. Kompletně. A jestli vás zajímá, jakou uspeninu oni spolu upekli před několika dny, tak to bylo schválení onoho zbraňového zákona, kterým se zakazují v České republice domobrany. My jsme se k tomu totiž minule nedostali. A nebo jsme na to úplně zapomněli jako téma. To znamená schválení toho zbraňového zákona, zákazy těch domobran a tak dále, tak dále. Takže oni to chlapci všechno schválili. Spolu s Hancem celá SPD to pěkně odhlasovali. Kompletně. Takže máte. Můžete teď chodit na cvičáky, ale nesmíte chodit do lesa. Můžete střílet na střelnici, ale nesmíte s těma zbraněma nikde nic hlídat. To znamená hranice otevřené kompletně. Víte, že černí Libyjci mohou překročovat hranice a znásilňovat nezletilé 15-leté dívky u Litoměřic. Vy ta kauza minulý týden, mluvili jsme o tom. To znamená, že celá domobrana je úplně k, nechci říkat víte k čemu, k tomu dlouhému, smradlavému. A to je celý. To je výsledek. To znamená, že máte tam usnesení na ochranu Izraele, podepsána SPD, usnesení pod návrhem zákona o zbraních a zákazu domobran Hanse Hamáčka, SPD podepsána, schváleno, odsouhlaseno. V Evropském parlamentu zástupce SPD hlasují pro usnesení paměti národů, že Sovětský svaz byl spoluautorem a spoluviníkem rozpoutání druhé světové války. Dva europoslanci SPD podepsáni pod tím. Takže co to znamená, dámy a pánové, celá alternativa v celé poslanecké sněmovně, všichni jsme úplně v prdeli. Všichni jsme zase nalítli. Zase. 20. Konec. Šluz. Poslední může zavřít. A zhasnout. To je výsledek. O čem se pro Boha kdo chce bavit? Já jsem zase takový jako rozčílený. To asi cítíte, ale budeme ještě dneska mluvit o dalších věcech. Tom posledním, tom skandálu, že jo. Čechům nevadí, že Poláci okupují hranice. A to by ani tak nevadilo. Dokonce by se dalo říct, že Poláci, že ti vojáci, co tam byli, že jsou úplně blbí, že tam mají sice značku hraniční pásmo, že tady je
české území a že se na to prostě vyprdli a měli tam plácek na rozdělání táboráku. Máte tam ty fotografie. To znamená ten plácek ideální pro rozbití táboru. Udělají si tam prostě ohniště, ohřejou si tam nějaký párky, nějaký pusty, nějaký ty klobásy a prostě happy, pohodička. Jenže ona to nebyla pohodička, dámy a pánové. Ti vojáci si tam vytvořili vojenský perimetr a zakázali místním lidem chodit té kapli. To znamená, zakázali jim výkon vlastnického práva tomu správci i tomu, který tam přišel obhlížet tu omítku, která tam opadává na té kapli, měl udělat fotografie obhlídku pro plánovanou opravu té kaple. Bylo mu to zabráněno těmi polskými vojáky. Oni si tam vytvořili obranný perimetr. Každý, kdo byl na vojně, snad ví, co to je perimetr. Vláda nereaguje nijak. Mohli bychom si říct, dobře, jak říká Valery Pěkin, no je to debíly. A mohli bychom to aplikovat na všechny kompletně, na všechny ministry, obrana, zahraničí, kompletně, neví vůbec, co se děje, která by je neví. Mohli bychom říct, dobře. Ale že se tím nezabývá ani alternativa politická, ani SPD se toho nechytne, to je škoda, ne? Nebo je to už každému jedno, šuma fuk, nebo je něco důležitějšího na práci, já nevím. Sami se na to podívejte. Někdo by řekl, je to bezpředmětné, jako jaký to má význam, že nějakých pět vojáků, kteří tam prostě byli, tak jako nemůžou přece ohrozit bezpečnost, ale jde o ten symbol, o ten signál. Je to systém onoho, jak já říkám, smolíčkovného. Smolíčkovné to je jenom dva prstíčky. Strčíme, vyzkoušíme, čekneme takzvaně, jestli to jde, jestli to projde. Tak dva, potom pět, potom 50 a nakonec 315. A ještě víc. To znamená, to je zkoušení. To je ta salámová metoda, ta klasická salámovka, to znamená vyzkoušet, co si ten tupej Čech nechá ještě líbit. Tak vojáci překročí hranice, rozhlídnou se, jestli je nikdo nevyžene. Nevyžene. Dobře, zkusí rozdělat oheň. Dobře, v pořádku, nikdo nic. Řeknou si, ty Češi jsou nějaký celý blbý, ty jsou tak tupí, přijde majitel, přijde tam zástupce, chtějí tam ke kapličce. Oni vezmou samopaly, namíří je na ně a že tady jako je to prostě zakázaný, sem nemůžete chodit a vyženou je. A místní obyvatelé tam neví vůbec, co se děje. Na místní obci v těch Slezských Rudolticích tam netuší naprosto, co se děje. To znamená, nikdo je neinformoval, takže oni to posunou policii místní, ta vůbec netuší, co se děje, ta to posunula nahoru na vnitro. Hamáček se k tomu vyjádřil, volal prý se svým kolegou v Polsku, nějak si to vyříkali a jediným výsledkem je, že ti vojáci už nezakazují českým občanům tam chodit, ale pořád je kontrolují. A pořád jim říkají, co smí fotit a co nesmí. To znamená, kapličku už ano. Kapličku už fotit Češi můžou. Ale nesmí tam fotit ten kemping, který tam mají ti vojáci na tom plácku. Jsou tam pořád. Mají tam ten kemp pořád. To je skutečně u blbejch na dvorku startujou motorku. To je přesně ten koncept české zahraniční politiky. To znamená überdiletant v roli ministra zahraničí, který prostě neví, kde mu uletěla která slepice, to znamená naprosto netuší. Komunisté ho chtějí odvolat, tlačí na Babiše, ale nějak se netváří, že by tlačili dost. To znamená, Petříček to má asi zajištěný nějak jinak. A ministr vnitra prostě nedělá vůbec nic v této věci. Dobře, ale je tam přece SPD a měla by to vytáhnout jako téma, politické téma. No tak kdo jiný, když ne oni, pro boha? Kdo jiný? Nic. Nula.
Jako třeba bezpečnostní výbor nebo obranný výbor a bezpečnostní výbor, kde má SPD Radka Kotena, tak to nic. Ano, přesně tak. My jsme v tom článku vyzvali, aby se tím zabýval bezpečnostní výbor. To znamená, zatím žádná informace, prostě vůbec nic. To znamená, všichni prostě mají úplně, jak se říká, si jiné starosti, neřeší vůbec, co by se mělo řešit. Takže zřejmě z nějakého důvodu tohle to asi není považované za asi zřejmě teda něco, co by bylo úplně stoprocentně aktuální, nebo někdo by si na tom jako takzvaně nahnal politické body. Ale ono to má jiný přesah. Ve chvíli, kdy prostě hlasujete s ČSSD a s Hamáčkem o zbraňovém zákonu, kterým se zakazují domobrany, a však jsme to probírali, to jsme probírali dlouho, několikrát byly na to témata, byly na to články, všichni si pamatujete, jaký řev okolo toho byl, a oni to stejně prosadili, oni to stejně si takzvaně udělali, a výsledkem zkrátka je, že jenom pár dní poté, co byla tato novela odsouhlasena v parlamentu, tak se polští vojáci přesunuli na české hranice a začínají regulovat Čechům přístup na jejich vlastní území. Jestli můžou ke kapličce nebo ne. To je proces, dámy a pánové. To není žádná legrace. To je proces, je to typická salámovka, to znamená zkouší, co všechno si můžou dovolit. A to, že to skutečně probíhá, to ukazuje ta poslední informace, která je vlastně zmíněná v tom posledním článku na Aeronetu, to jste možná zaregistrovali, Vítek možná nečetl, neví. To je ten obrovský skandál zase s Facebookem. Co se stalo? Já tak to jenom velice to jsem nečetl. Já to jenom, protože ono to má přímou souvislost, já to vezmu přímo dohromady. Ozvala se nám naše čtenářka Aeronetu a pochází ze Slovenska. Ale žije v České republice, žije v Liberci, respektive velice kousek, malý kousek od Liberce, a má internet samozřejmě, a teď si všimla na Facebooku v té sekci zabezpečení security, to znamená soukromí a zabezpečení, že její lokalita, jejich používaných nebo jejich používaných zařízení telefonu a tabletu je označeno místo jako Liberec, Česká republika, to znamená IP adresa lokalita, jo? To znamená IP adresa číslo a jaká lokalita. Místo Liberec, Česká republika, je tam uvedeno Reichenberg, Czech Republic. To znamená, že Facebook v České republice začíná Liberec označovat sudetoněmeckým názvem Reichenberg. V době, kdy město Reichenberg bylo hlavně německé, kdy hlavní náměstí se jmenovalo Bismarckplatz, to znamená, že Facebook začal jet proces obrovského revizionismu a nacistického resentimentu. Zatím teda jenom skrytě, protože jak jsme zjistili, označování Liberce na Facebooku jako Reichenberg se zobrazuje pouze cizincům v České republice na Facebooku. Pokud se cizinec, který má Facebook původně založený v cizině, v rámci dovolené přesune do České republiky, do Liberce, nebo se tam trvale přesune třeba za prací, tak pořád ten svůj Facebook má ten svůj Facebook, kde si ho původně založil, ale ten Facebook to zaregistruje, že je cizinec na území Liberce, znamená pochází z jiné země, a začne mu automaticky zobrazovat všude Liberec jako Reichenberg. Oni neřeší ve Facebooku, že Slováci tvořili, možná, že bez ani netuší ve Facebooku, znamená nosaté systémy někde ve Washingtonu, netuší, co se děje někde v Evropě, sypatou Českou republiku, Čečenská republika a tak dále, a tak dále. To by bylo na jinou diskuzi. Ale oni to netuší, to znamená, že i Slováci prostě, oni je považují taky za cizince, protože samostatný stát, že? Takže když se někdo ze Slovenska přesune do České republiky, Facebook ho považuje za cizince na území České republiky. A okamžitě mu začne zobrazovat Liberec jako Reichenberg. Donedávna to ještě nebylo, nám napsala paní. Donedávna se jí to zobrazovalo česky.
To je poslední proces. No asi možná tak 14 dní, několik týdnů paní nenapsala konkrétně, ale ještě donedávna to bylo čest. Co to znamená? No, to je proces. Je dovoleno už. To znamená, oni si ještě nedovolí nosatí z Facebooku ještě vám to rvát německy, když jste Češi. Když máte český Facebook založený v České republice a jste v Liberci, tak vám to ještě ukáže Liberec, Česká republika. Ale když jste cizinci, tak už vám to automaticky defaultně hlásí a řve Reichenberg, Česká republika. Czech Republic. To znamená, znovu, máte to okolo sebe, stačí se dívat, stačí nebýt konceptuálně slepý. Jestliže ve chvíli, kdy se provádějí procesy řízení do takové míry, že se ochraňuje Izrael, že se alternativní strany staví k usnesením poslanecké sněmovny na ochranu nacistického státu Izrael, který provádí anexe sousedních území suverénních států, jestliže poslanci této strany a europoslanci provádějí hlasování pro evropská usnesení označující Sovětský svaz za spolupakatele vypuknutí druhé světové války, tak to znamená, že je hotovo. Ten proces běží naplno, je zcela řízený, je zcela organizovaný a lidé proti tomu nedělají vůbec nic. Protože ti, kteří zastupují lid, ve skutečnosti nedělají pro ten lid vůbec nic. V zájmu ochrany v hlavních národních kotvících bodů, kde kromě jazyka, to je útok na jazyk, když někdo napíše místo Liberce Reichenberg. To znamená, to je klasika, to je útok na jazyk. Polští vojáci na hranici jsou útokem na státní hranici. Překreslování hokejových dresů novými logy, ta kauza, ten skandál je útok na státní znak. Ta kauza s přepisováním hymny, české hymny do toho nového aranžma. Kauza stará 2 roky, si pamatujete, jak předělali do té kakofonie tu českou hymnu, kde domov můj. Útok na státní hymnu, to znamená na symbol státu. Tohle to všechno jsou útoky proti národním symbolům. Odstraňování sochy osvoboditele Koněva, útok na symbol osvoboditele. Otevírání pomníků v Praze okupantům a kolaborantům s okupanty Vlasovcům, útok proti státu. Je to všude. Všude, kam se podíváte, probíhá proces na likvidaci státnosti. Úplně všude. Jsou to ty střípky. Ti vojáci na hranicích. To je střípek. Vypadlý z mozaiky. To hlasování pro Izrael, poslanecké sněmovně, to je střípek. To hlasování o Sovětském svazu, europarlamentu jako spoluviníku války, to je také střípek. To jsou střípky, které, když si dáte dohromady, vám vykreslí obraz obrovské vlny revizionismu s cílem vyvolání nacistického resentimentu po roce 1945. To znamená překreslení skutečného viníka války na ochránce a obránce evropských hodnot. Kdy německý voják bude vykreslovaný jako ten, který ve skutečnosti chránil tradiční demokratické rozuměji evropské hodnoty před tím zlým komunistickým, bolševickým, ruským, sovětským okupantem, agresorem, který v podstatě je ten, který je stělesněním toho největšího zla, které vůbec existuje. Je to všude. Se podíváte na takové ty drobné střípky, kdy si říkáte, tohle je jenom taková náhoda. Tohle to, co se stalo, je další chucpe, ale to je jenom izolovaná náhoda.
tohle to, co probíhá ve sněmovně, kde se nikdo nezabývá o to, že Poláci zahájili okupaci pohraničí a brání se samopaly českým lidem přistupovat na vlastní pozemky k vlastním objektům. A nikdo se neozve v té sněmovně, vůbec nikdo, všichni tam dřepí jako tvrdá i a mlčí. No, tak to znamená, že je vymalován. Je to ten koncept toho zapáchajícího rybníka. Občanstvo, obyvatelstvo vyhnilo, vykvasilo. To znamená, tam se to všechno v tom rybníku po roce 89, tam se to takzvaně sfermentovalo. Všechno to v podstatě se přeměnilo na jakousi nejasnou, neidentifikovatelnou břečku, která vždycky jednou za 4 roky vypustí nahoru nad hladinu takový výbuch plynu, kterému se říká zvolení zástupci parlamentních, demokratických, hodně nosatých volbách. To znamená, ten výbuch toho plynu jednou za 4 roky, ten smrad, který vystoupí z toho rybníka občanského, všelidového, ten tvoří tu elitu v uvozovkách, ten odraz toho společenského rybníka. To je výsledek. A skupinka bláznů, mluvme a říkejme alternativců, se snaží z kusu dřeva vydlapat kánoji a ten rybník nějak přeplout. A ti hodně odvážní se dokonce snaží ten rybník, tu pažinu vyčerpat, vysušit, dělat pořádek v ní. Nejenom v Evropě, ale i ve Spojených státech. No a výsledek je, že to nejde. Protože vysušit bažinu, která vyrůstá z vlastní společnosti, by znamenalo jí celou tu společnost zničit. Proto bylo velmi naivní i ve Spojených státech, jako bylo to heslo drain the swamp, to znamená vysušte bažinu, opravdu hodně mimo z toho důvodu, že ta bažina definovala celou americkou elitu od minimálně konce druhé světové války. To znamená, nemůžete procesy desítek a desítek let, dekády a dekády vysušit tím, že zvolíte jednoho prezidenta, který navíc ještě je kandidátem domu Jáhve, to znamená, je kandidátem Světového židovského kongresu, Chabadu. To je úplně chucpe. Ale ta bažina zkrátka teď momentálně ve Spojených státech, k tomu se ještě dostaneme samozřejmě, chytila tady tu jiskru a začíná hořet. A ta jiskra spálí celý ten ryb. Kompletně začne hořet. A úplně celý vyhoří. Bohužel, to, co je ve Spojených státech, je zhruba o jeden rok předtím, než to, co se začne, než se to překopíruje do Evropy. Zhruba jeden rok. Někdo by řekl možná půl roku zpoždění, než se tyto procesy v celé své síle okopírují do Evropy. Vidíte, že v případě Black Lives Matter, to znamená té, řekněme, akce bílých, já nevím, jak to nazvat, nejlépe neoliberálů, jenže tohleto už nemá s neoliberalismem ani s tím hodně brutálně pokřiveným moc společného. To de facto je, já tomu říkám, bílá chátra, nebo white trash, jak to nazvat, bílej odpad, protože v těch demonstracích, v čele těch demonstrací za černochy, to znamená za práva černochů, Black Lives Matter, stojí bílá mládež. Bílí mladí lidé do 30 let zhruba. Se podívejte na ty fotografie, podívejte se na ty demonstrace, na ta videa. Všechno jsou to běloši, mají tam samozřejmě i černocha, to je samozřejmé. Mají tam tady, tamhle, ale drtivá většina těch demonstrací, prosím vás, se na to podívejte, opravdu, jsou běloši do 30 let.
Podívejte se na to. To je hrůza. To je něco neuvěřitelného. A kde to vzniklo? Vzniklo to ve školách. Vzniklo to ve školách, v systému inkludovaného školství, ve výchově, kdy z těch malých dětí v rámci proinkluzivního multikulty školství na základě všech těch výukových multikulturních programů a neustálého útočení a pomlouvání bílé rasy vznikla generace, celá generace mladých bílých lidí, kteří nenávidí svoji rasu, nenávidí svůj původ, nenávidí své pohlaví, s kterým se narodili, nenávidí své rodiče, nenávidí svoji vlastní historii, nenávidí své vlastní národní buditele, nenávidí své ochránce a hlavně osvoboditele na konci druhé světové války. Nenávidí své legendy, své historické velké velikány, mohikány, kteří posunuli jejich vlastní bílou civilizaci před. Tenhle ten proces vzniká pouze v důsledku mohutné degenerace národa ve chvíli, kdy nepřítel proti vám vychová vaše vlastní děti. K tomuhle přesně došlo. Inkludované, multikulturní a sionismem řízené školství za posledních 30 let vytvořilo tuhletu novou mladou generaci, která nenávidí bílou civilizaci jako takovou. A to, co probíhá teď v roce 2020, je sklizeň sadu. To, co bylo pěstováno poslední dekády do Vansion, to je výsledek, to jsou plody, to jsou ty hořké plody, které teď sklízíme v roce 2020. Nejprve koronavirová krize, která ukázala naprostou neschopnost jednotlivých národů de facto odolávat o něm hlavním systémům řízení takzvané moci, to znamená, ono, můžeme tomu říkat, tak systém oné biologické diktatury, biochemická diktatura, to je výraz, který jsem teď slyšel, že v zájmu zdraví lidé budou pokloněni před autoritami kvůli ochraně zdraví. A ten název biochemická diktatura je, myslím si, velice výstižný název, výstižné označení. Takže ano, celá bílá civilizace se stane předmětem kvůli koronaviru, předmětem biochemické diktatury, řízení této diktatury. No a řekněme, v společnosti, v západní společnosti, je teď, právě teď, obrovská část populace mladých lidí, jejichž jediným cílem je skoncovat s bílou nadvládou člověka nad touto zemí, nad touto planetou. To znamená, pokud vidíte ta videa, která vám připadají děsivá, naprosto bizarní, kdy běloši se kloní černochu, padají na zem a líbají černochům boty, to jste viděli určitě ta videa ze Spojených států, taky z Velké Británie, to je úplně samozřejmě na zvracení, ale problém je v tom, že tato generace, tato zdegenerovaná bílá generace, která vyrostla na sojových produktech, na sojových výrobcích, přičemž jistě víte, že největším spotřebitelem soji na světě jsou Spojené státy, zcela jednoznačně daleko, daleko nechávají za sebou zbytek světa ve spotřebě soji, proto se nemůžete divit, že mezi takzvanými americkými neoliberály je největší vlastně rozsah a zázemí, největší počet lidí s poruchami pohlavní identity ve Spojených státech zcela jednoznačně, protože ta konzumace těch sojových výrobků, dokonce sojových nápojů, je tak obrovská, která vlastně vede ke změně, ke genetické změně něčeho, čemu bychom mohli říkat americký genom, i když
nic takového samozřejmě neexistuje, ale pod tím si představte americkou populaci. To znamená, americká populace je vystavována účinkům látek, které silně, velmi výrazně blokují tvorbu testosteronu, především tedy v mladé populaci. To se potom přenáší samozřejmě i na dětské plody, když jsou ženy těhotné a konzumují sojové výrobky. To znamená, když se narodí mužský potomek, tak má zkrátka ženské charakterové rysy, má problémy s pohlavní identitou, jestli je muž nebo žena, nebo něco mezi a tak dále. To znamená, tohleto všechno je důsledkem řízení ve Spojených státech pro změnu na páté prioritě, chemicko-biologické, do které patří samozřejmě i potraviny, to znamená potravinový systém, zásobování potravinami, ve kterých jsou Ečka. Týká se to i samozřejmě vody, čistoty, znečištění vody, hormony a tak dále a tak dále. Tohle to všechno působí na celou civilizaci a důsledkem potom po několika dekádách pěstování tohoto globalizačního sadu se začíná sklízet. Začíná se sklízet právě v roce 2020, v roce dvou zmí, které stojí jako kobry proti sobě. To znamená dva koncepty řízení, teze, antiteze. Na jedné straně Běloši, na straně druhé Černoši. To znamená snaha o vytvoření konfliktu. Konflikt. No a ta syntéza probíhá v tom, že vzniknou procesy na smíchání a smíšení všech ras do jednoho tavícího kotla. To znamená, systém teze, antiteze je systém krizového řízení. Na jedné straně vytvoříte pachatele, vytvoříte nějakého zločince, který něco provádí špatného. Když ho vytvoříte, musíte automaticky vytvořit i policistu na straně druhé. To znamená, vytvořili jste problém, musíte vytvořit řešení, které je na druhé straně policist. Jenže ta syntéza spočívá v tom, že díky tomu, že existuje pachatel, existuje nějaký zločin a na straně druhé existují policisté, tak vzniká systémová politická syntéza, která vede k tomu, že společnost musí přijmout nějaké zákony, které toto všechno zastřeší a díky této vyvolané krizi mezi zákonem a mezi zločinci jsou vytvořeny procesy řízení, které by jinak za jiných okolností, pokud by krize neexistovala, nikdy nebyly schváleny a nikdy by neprošly. To samé byla koronavirová krize. To znamená, lidé by se nikdy nenechali v takové míře kontrolovat a nenechali by si omezovat svá občanská práva a zavírat své podniky, kdyby nebyla vytvořena nějaká krize s nějakým koronavirem. To znamená, vytvoří se problém na jedné straně. Na straně druhé se přijme řešení, to znamená karantény, politici, kteří zavírají podniky, to znamená ochranná opatření, očkování, vakcíny na straně druhé. To je ta antiteza. Ale ta syntéza, která je v podstatě jakoby sloučením teze i antiteze, vede k přijetí zákonů, které by jinak nikdy přijaty bez této krize nebyly. To znamená cestovní pasy, covid pasy, kontrola pohybu obyvatelstva, změna ekonomiky, přechody na technologie nebo přechody na takzvanou digitální ekonomiku, práce z domova, izolace lidí, zavírání lidí doma, aby se nesetkávali s dalšíma lidma. To znamená, tyhle ty procesy by nikdy neproběhly, pokud by nejprve nebyla přivedena do praxe krize způsobená tezí a antitezí. Proto rok 2020 představuje ty dvě zmije, které jsou proti sobě a které vytvářejí tu krizi. Ten konflikt. Na základě toho konfliktu budou přijaty zákony a budou provedeny revoluce. Revoluce, které momentálně jejich počátek vidíme ve Spojených státech, k tomu se za chvíli dostaneme, ale co se týče procesu v
České republice, to znamená obsazování hranic polskými vojáky, nečinnost politiků v této věci, označování Liberce za Reichenberg, to všechno jsou jednotlivé střípky událostí, které pouze ukazují na nastartovaný proces mohutné, bychom mohli říct, velké neomarxistické revoluce. Jejímž cílem bude provést obrovskou a mohutnou revizi a návrat onoho typického nacistického resentimentu do Evropy a zdaleka nejenom v Evropě. Takže takhle bych to uzavřel, dám ti slovo, Vítku, no a pustíme se do dalšího téma. Já možná, VK, přece jenom bych to ukončil tuto hodinu, protože přece jenom abychom dovršili to první téma, abychom neroztříštili to globální téma následující, protože to bude zahrnovat několik podkapitol v rámci Spojených států amerických. Podíváme se do Seattlu v rámci Antify, která tam zakládá takzvaný teroristický stát, kde platí výpalné obchodníci a tak dále. Podíváme se na případnou fingovanou smrt George Floyda, protože probíhají informace, že George Floyd je jakousi obdobou Martina Šmída, studenta Zivčáka, který ležel také v listopadu 1989 a fingoval svou smrt. Vynořují se takovéto informace, to znamená, podíváme se i na tyto všechny kapitoly, podíváme se i na šéfa jedné sociální sítě, který se vzdal své funkce a představenstvu sdělil, že na své místo by rád nominoval nějakého černošského kandidáta a tak dále. To znamená, to jsou ty další průvodní jevy, kterých jsme svědky a které nám dokreslují tu aktuální situaci, která je v rámci teze antiteze, to znamená vytvoření krizového scénáře, konfliktu Běloši Černoši a potom nám kdo si přijde spásné řešení nabídne. A to budeme potom přijímat jako to jediné možné. Na to se podíváme právě v následující hodině. Takže já bych to, VK, přerušil, jestli myslíš, a dali bychom si dvě písničky a potom bychom začali i Spojenými státy. Co říkáš? Můžeme to tak udělat. Tak fajn. Dobře, takže dáme si, Petře, dvě písničky a potom budeme pokračovat. Jo? Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Už jsme komplet, doufám, tak můžeme pokračovat. Tak ještě vás tady po druhé zdravíme v rámci následující druhé hodiny. My jsme rádi, že jsme tady ukončili zhruba v 19.55, protože ty technické potíže nás zdržely, takže o co jsme dříve skončili, o to později, bohužel pokračujeme v druhé hodině. Zkusíme tady VK, seš tu? Jo, jsem tu, jsem. Skvělý, takže fungujeme, takže můžeme na další téma. Ve zlaté rakvi neležel George Floyd, ale jakási světlá postava. Policista natočený při klečení na krku George Floyda je ve skutečnosti krizový herec Ben Bailey z Hollywoodu, ale policejní fotografie zatčeného policisty zobrazuje jiného a mladšího muže. Znovu jsme svědky spiknutí, jako v případě údajné mrtvoly Jeffreyho Epsteina, vyměněné za tělo zemřelého herce z reality show. George Floyd i Derek Chauvin navíc spolupracovali ve stejném podniku jako vyhazovači. Pracovali pro latinskoamerickou miliardářku, která hned vedle klubu vlastní budovu s velkou loží International Order of Odd Fellows. Jak je to tady, VK, s těmi krizovými herci? Protože o tom jsme byli svědky i v rámci naší revoluce, takzvané barevné revoluce, plišové, sametové revoluce v roce 1989, kdy jsme tady taky měli vlastně jednu fingovanou postavu, která předstíhla vlastní smrt, že na ní bylo útočeno a on vlastně tam ležel a byl natočený, že jo, a tak dále. To vlastně byla ta rozbuška 17. listopadu 89. Tak ten scénář v podstatě teď vyplouvá na povrch, že se opakuje. Ty elity se to snaží samozřejmě utajovat, ale v rámci moderní digitální techniky to dost dobře nejde, jako dříve. A vyvstane to na povrch poměrně brzo, hned v zápětí, ale bohužel ty události jsou asi tak rozjeté, že už se na tom asi nic nezmění. Ten bič na bílou rasu byl jaksi puštěný ze řetězu. Ve Spojených státech probíhá jednoznačně to, co probíhalo v roce 1917 v carském Rusku. To znamená, se zpožděním zhruba 100 let je ve Spojených státech momentálně zahajována bolševická revoluce, ovšem s velkými úvozovkami okolo toho přívlastku bolševická, protože zde mluvíme o revoluci neomarxistické.
Marxistická bolševická revoluce původně kázala vládnoucí úlohu dělnické třídy, to znamená kázala třídní boj, snažila se o vykořenění takzvaného vykořisťování, to znamená měla trochu jiné cíle. Neomarxismus prosazuje jiné cíle. Prosazuje genderovou rovnost, sociální rovnost, rasovou rovnost. Tyhle ty tři cíle, to je neomarxismus. Znovu, nepleťte si neomarxismus s marxismem. Marxismus bylo dělnické lidové hnutí. Neomarxismus je elitistické hnutí řízené ze zhora. Elitistické. Vysoce elitistické. Nejvyšší elity. George Soros, Rothschildovci, Rothschildův dům, Deep State, ty největší elity řídí neomarxismus. Ten povl, lůza, lumpen proletariát, ti, kteří dělají bordel, zapalují ulice, to znamená to, co vidíme v amerických městech, to jsou nástroje těchto elit. Proto George Floyd jako kriminálník, to znamená s dlouhým trestním záznamem, který v době zatčení, když mu klečili na tom krku, byl pod vlivem amfetaminu, to byla ta pitevní zpráva, byl pod drogama, platil falešnou 20-dolarovou bankovkou, kterou si vytisknul u kamaráda na tiskárně, Ingoustové tiskárně Hewlett-Packard na HPčku. Je to debíli, chápete? Černoši, když jsou pod drogama, tak co dělají za neuvěřitelné věci? Malý dítě by to nenapadlo, chápete? Ale pod drogama přišel s 20 pakama do kšeftu a chtěl ho se tím platit. Si mysleli, že jsou úplně blbí. Takže kvůli tomu ho zatkli a kvůli tomu on se tam spouzel, že jo, položili ho na zem, klečeli na něm a údajně prej umřel. On odešel. Oni ho neudusili na místě, to jistě víte. Nebyl udušený na místě. Oni ho spacifikovali, oni ho spoutali. On se potom postavil, odvezli ho a umřel potom až prý údajně při převozu. Nebo ne při převozu, v nemocnici navíc. V nemocnici prý. Nikoli na místě. To znamená, to jsou takové ty přesahy. No ale proč? No tak samozřejmě nemohl přímo na místě, protože to bylo tak připravené. Odvezli ho do nemocnice, zdekovali ho a teď už má novou identitu. Je pryč, stejně jako Jeffrey Epstein. Já mu říkám Epstein. Německy, ale tak nevím, jak se to vyslovuje. To se, Američani se pořád hádají, že je to Epstein a oni to vyvrací, že to je Epstein a to je jedno. Prostě, chápete, jsme to probírali, to byla obrovská kauza, pamatuješ si, Vít? On byl šéfem pedofilního ringu, to znamená toho kruhu, celého toho komplotu, kdy poskytoval dívky a lolitky největším elitám, šlechtickým a bankovním a až do královské britské rodiny prince Andrew na jeho Lolita Expressu lítal z Evropy do Ameriky a se šmajchlovali, tam měli šmajchl kabinet v tom Boeingu prostě zřízený. Takže on by samozřejmě mluvil, takže on byl pojištěný. Takže co se stalo? No stalo se to, že vypadla dozorová kamera v té cele, to je zadržovat celé v New Yorku. A zrovna když vypadla dozorová kamera, tak Epstein prý spáchal sebevraždu. A potom ho vyvezli na tom vozíku a proto byla právě ta uniklá fotografie, jak ti zdravotníci vyvážejí jako tu mrtvolu údajného Epsteina z toho výtahu, tam je to vidět. No a ukázalo se, že ta hlava nepatří vůbec Epsteinovi, má úplně jiný nos, úplně jiné uši a že ta hlava patří již rok mrtvému herci z kuchařské kulinářské reality show Antoánu Bourdainovi, který zemřel před rokem, v roce 2018 tehdy. Takže ho tam položili na ten vozík. No kde bylo jeho tělo? No to tělo bylo skované u ledu v mrazáku rok. Bylo skované, protože se počítalo, že bude použito na zmizení v uvozovkách, zmizení a umření
Jeffrey Epsteina, který se pojistil, který nebyl hlavně debil, když dělal takovýhle věci, věděl, že když se o to začne někdo zajímat, takže oni ho budou chtít oddělat. Takže on se pojistil, aby ho neoddělali, že všechny důkazy dal na správná místa, kdyby se mu náhodou něco stalo, respektive úplně jinak. Kdyby ho náhodou zavřeli a kamarádi mu nepomohli a chtěli ho nechat zavřenýho. Jo? Protože to samozřejmě on nebyl blbej. Tak ty věci by šly ven. Všechny ty věci, které on měl, Epstein na ně, shromážděný, kamerový nahrávky, záznamy. V podstatě můžete si představit Epsteinovou databázi nahrávek jako Mrázkův archiv, ale povýšený a umocněný na druhou. To znamená kamerové záznamy z těch letadel, těch všech těch, jak se tam šmajchlujou s těma nezletilýma lolitkama, všechno nahraný na videopáskách, všechno on měl pojištěný. To znamená, oni ho nemohli nechat v té pase, protože všechno by to šlo ven různýma kanálama, takzvanýma časovýma kanálama. Když by se neozval, nebyl by, tak by to bylo odeslané na anonymní adresy novinářům a byl by průser. To znamená, on byl pojištěný, tak oni ho museli jako nechat umřít. Jako. To znamená, co se stalo? Vypnuli kamery, odvedli ho, přivezli tam Bordenovo tělo, který bylo už rok u ledu, dali ho na nosítka, jakože to je on. A od té doby je Epstein údajně mrtvej. Údajně. No samozřejmě, že není. Byl pojištěný. Je teď někde pod jinou identitou. Úplně někde jinde. Takže tohleto všechno udělají i s Floydem, který jim posloužil, jenže pozor, u toho Floyda je to trochu jinak. U toho Floyda to nebyl žádný king, který by měl nějaké pojišťovací mechanizmy. Tam je velice pravděpodobné, že se ho opravdu zbavili. To znamená, že je opravdu po smrti. Je to možné, samozřejmě. To je možné úplně všechno, když u tady těch elit nikdy nevíte. A to z toho důvodu, to jsou ty informace, které vlastně jsou uvedeny v tom článku na Aeronetu. On byl napojený na Dereka Chauvina, byl napojený na v podstatě s velkou pravděpodobností na zednářský klub, na takzvané Odd Fellows, což teda je jedna z nejvyšších takzvaných velkých lóží, které působí samostatně a odděleně od zednářských lóží. Ale pozor, Odd Fellows, jejímž členem byl Winston Churchill, mimochodem, nebo Franklin Delano Roosevelt, tak to je jedna z nejtajemnějších zednářských lóží, která do svých řad bere jenom opravdu ty nejdůležitější osoby, ty nejmocnější a že zaměstnávala tato latinskoamerická miliardářka zrovna tyhle ty dva, to znamená údajného policistu Dereka Chauvina a tohoto Černocha, který měl prostě jako údajně prý umřít. To samozřejmě vyvolává spekulace, vyvolává to podezření zcela jednoznačně a když se podíváte na všechnu tu hysterii, která se okolo toho rozjela, tak je vám jasné, že se jedná o spekulaci. Nejedná se o přirozený proces, který by byl vyvolaný ze zdola hnutím nějakého lidového odporu, to znamená přirozený proces, který by vyrůstal směrem ze zdola, což ve Spojených státech byly v 70. letech demonstrace, černošské demonstrace takzvaných černých panterů. A možná si starší pamatují. To bylo hnutí černí panteři, kteří v podstatě prosazovali rasový boj černochů proti bělochům násilnými prostředky. To, oni nakonec vlastně to hnutí jakoby vysublimovalo, ale to bylo hnutí, které vlastně vycházelo z těch brutálních zásahů policistů proti černochům v dobách, kdy opravdu ty útoky tam byly velmi značné, kriminalita černochů dosahovala absolutních maxim
A policisté Běloši samozřejmě nad tím ztráceli kontrolu, znamená jejich brutalita byla opravdu značná. To byl jakoby začarovaný kruh, za kterého potom vznikly černí panteři. Ale hnutí Black Lives Matter je řízené ze zhora. Proč? Z jakého důvodu? Mluvili jsme o tom několikrát, ale znovu to ještě prostě zopakujeme. Toto hnutí má veškerou podporu amerických liberálů a americké demokratické strany. To znamená, všechny procesy ve všech těch městech, kde jsou ty demonstrace největší a kde mají statusy starostů a starostek kandidáti a politici za demokratickou stranu, znamená liberálové, tak všude oni ty demonstranty chrání. Nedovolují, aby proti ním zasáhla Národní garda, jsou proti Donaldu Trumpovi, nechtějí, aby Donald Trump vyslal armádu. To znamená, mají veškerou podporu ze strany elit. Dovedete si to představit někde jinde, nebo v nějaké jiné době, že by demonstranti měli podporu ze strany vládních elit, ze strany starostů, ze strany městských úřadů, ze strany radnic a ze strany guvernérů. To je přece úplný nesmysl. No vidíte, a přesto to platí nyní na tuto situaci Spojených států. To znamená, ten proces nevychází ze zdola, ale vychází ze zdola a my víme, že cokoliv vychází v dnešní době ze zhora, to znamená ze zhorních procesů řízení, je procesem neomarxismu. To znamená, ta lůza tam dole, ten lumpen proletariát, ta bílá zdegenerovaná rasa, ta takzvaná generace Z, to znamená generace Zion, oni jsou vykonavateli rozsudku popravy bílé civilizace. Oni. Proto oni, tato mládež, stojí v čelech demonstrací za práva černochů. To je úplně něco neuvěřitelného. To nedává smysl. To je jako kdyby ovce, a teď si to opravdu vezměte do důsledku, jako kdyby ovce šly do průvodu a začaly by křičet a bojovat za práva vlků. To je úplně stejné chucpe. A přesto se to děje. A proč? Protože je to možné kvůli tomu, že ty ovce, které jsou v těch průvodech, jsou naprosto zdegenerované. Jsou zdegenerované jak kvůli působení na první prioritě, to znamená výchova od útlého dětství do dospělosti v rámci školství a vzdělávání, to znamená inkluze, multikulty, to všechno těm malým dětičkám je rváno a cpáno obrovskými trychtýři do těch hlav a vyrůstají z nich v podstatě tito sojoví bojovníci, jak by se jim dalo říkat, protože kromě toho tedy, že jsou úplně zlikvidovaní na první prioritě charakterově, tak jsou zničeni a zlikvidováni geneticky. Mnozí z nich se nemůžou množit kvůli chemickým změnám a biologickým změnám mají... V jejich případě to je docela i žádoucí, že se nemůžou množit. Ano, no, žádoucí... Pozor, to už je pouze jenom důsledek. Oni, oni už to nechápou. Jo? To je jako kdyby pes uvažoval nad svým ocasem, že proč má ten ocas. Jo? Protože ten pes už v důsledku nějakého toho vývoje bylo dáno, že ten ocas má mít a teď bylo to zapříčněno nějakým důsledkem, to znamená prodloužení páteře, to znamená ten pes v podstatě ten ocas má z nějakého důvodu, ale ten pes už nemá důvod o tom vůbec uvažovat. To je přirozenost. A stejně tak to platí o těchto, řekněme, sojových bojovnících. To znamená, oni jsou jiní, oni nemají jasno o své pohlavní identitě, ale pro ně je to prostě jejich právo a oni jsou prostě na vrcholu jakéhosi společenského žebříčku, že oni jsou takzvaně woke. Oni jsou probuzení. To znamená woke generation, probuzená generace. A jejich největším problémem, to tam bylo na tom tweetu Antify v tom Seattlu,
že bezdomovcím tam vykradli zásoby potravy, tak oni si tam stěžují, že hlavně, co oni potřebují, kromě ovoce a jako tady těch základních prostředků, tak potřebují sojové potraviny. Že to je prostě urgent. Že to je prostě urgentní a potřebují, aby prostě lidi se jim skládali na sojové potraviny. To jsou nemocní lidé, dámy a pánové. Oni bez té soji nemůžou vůbec žít. Oni potřebují sojové nápoje, oni potřebují soju, protože ta soja je pro ně v podstatě droga. Ona jim potlačuje mužské hormony, testosteron. Oni kdyby přestali ty sojové sračky s odpuštěním pít a konzumovat, tak by jim, nedej bože, začaly růst chlupy někde v podpaží, já nevím. To je největší zlo, co se jim může stát. To znamená, rvou do sebe sojové výrobky Spojené státy největším spotřebitelem soji na světě. Národ, který byl zničen v procesech řízení. Nosatí se Spojené státy rozkrájí na kostičky nožem. Globalistickým nožem neomarxismu si rozkrájí Americkou republiku na malé kousičky a nechají ty kousičky sežrat globalistickými prasaty. Nezbyde po Americe vůbec, ale naprosto vůbec nic po ideálech Ameriky a svoboda, principy kapitalismu a tržní společnosti je všechno pryč. Všechno pryč. Dnešní Amerika je v podstatě připravená na onu revoluci, onu bolševickou revoluci, která ovšem bude revolucí neomarxistickou. Mají tam zhruba 20 milionů mladých lidí, takzvané generace Z, 20 milionů, která tu revoluci provede. A Trump bude muset hodně sečinit, aby vyhrál na podzim volby. Je možné, že tam dojde k nasazení armády a volby budou dokonce odloženy z bezpečnostních důvodů. Takže Trump zůstane ještě nějakou dobu potom u moci. Ale dlouho, natrvalo to nebude a jakmile Trump odejde, je s Amerikou amen. Jenže to už není důležité pro Dumsio, protože musí ještě proběhnout procesy na zajištění rozšíření Izraele, velkého Izraele. Garantem rozšíření a anexí západního břehu Jordánu je Donald Trump. To znamená, Izrael teď bude spěchat, aby provedl tu anexi, aby to bylo provedeno. Má tam nějaké překážky. Víte, že nejvyšší soud, ústavní soud, ano, vzpomínám si, ústavní soud Izraele včera, myslím, že to bylo včera, ano, vydal rozsudek, že legalizace nelegálních osad židovských vystavěných na západním břehu je protizákonná a protiústavní. To znamená, že to je obrovská čára přes rozpočet Benjaminu Netanyahuovi, ale pozor, týká se to pouze legality těch osad. Ten rozsudek nijak nebrání Benjaminu Netanyahuovi provést 24. června anexi západního břehu. To datum 24. června je velice důležité, protože ve stejný den bude probíhat vojenská přehlídka na Rudém náměstí. Ta posunutá, odsunutá, která měla proběhnout 9. května, bude probíhat 24. června tohoto roku ve stejný den, kdy Izrael chce anektovat západní břeh. Tím je to dané, dámy a pánové, tím je to dané, kdo je gosudárem v Ruské federaci, kdo byl dosazen, kdo je kontrolován, kdo je ochraňován a co je účelem. Toho 24. bude velmi důležité datum, já k tomu chystám článek, proč toho 24. je tak důležité datum, ale vidíte, nehraje se o nic. Nehraje se o nic jiného, než o osud Izraele. Nehraje se o Spojené státy, o budoucnost Americké republiky, nehraje se o Evropu, o její bezpečnost, nehraje se pouze a pouze o osud Izraele a Jeruzaléma. Všechny světové elity se zajímají jenom o to, jestli budou naplněny teze onoho proroctví, to znamená, jestli bude království Zion, jestli bude ukotveno, jestli bude obnoveno, jestli bude nastartovaný proces výstavby třetího chrámu, jestli
budou rozšířeny hranice do Velkého Izraele od Eufratu po Tigris, jestli se podaří ukotvit Jeruzalém jako novým hlavním městem světa, to znamená takzvaného Nového Babylonu. Proto je to pro ně strašně důležité, naprosto pro všechny Židy samozřejmě, úplně pro všechny. A pozor, nemluvíme teď jenom o chasických, nemluvíme o řekněme takzvaných halachistech, ale mluvíme i o sionistech, to znamená, můžete si to všechno dát do jednoho balíčku, do jednoho žoku a říct, oni jsou ti, kteří byli vyvoleni. Oni jsou vyvoleným národem. Nikdo jim to nemůže zpochybnit. Ti, kteří čtou ty tlusté knihy, nemůžeme jim to zpochybnit, protože historicky v těch dobách, o kterých se nesmí ani vyučovat na školách, dobách hranice 6000 let a hlouběji do minulosti, oni tam byli vybráni samozřejmě do jejich krevní linie, byly otisknuty záznamy Nefilem, architekt. Oni díky tomu mají vůdčí roli. Oni jsou ochránci archivu. Oni. A proto byli vyvoleni. A to, že využívají svoji pozici pro své dominium, to znamená pro ukotvení světového řádu, je do značné míry objektivním procesem. To je to největší zděšení pro všechny ostatní národy, pro všechny kojské národy. Je to proces, který je z historického hlediska objektivní. Problém je v tom, že když se s tím spokojíme a smíříme, tak ten proces na povrchu této planety s největší pravděpodobností 95% z nás nepřežije. My musíme těm procesům zabránit. Ale to vyžaduje opravdu konceptuální gramotnost, která se nedostává, kterou nevidíme, nevidíme ji u volených alternativních politických zástupců, chybí nedostatečné vnímání procesu. To znamená, my můžeme pouze teď v této chvíli nadzvedávat ty klapky lidem, to znamená čtenářům, posluchačům, vysvětlovat jim ty komplikované někdy ne, ale většinou komplikované procesy řízení, které probíhají. A musíme se jenom podivovat nad tím, jak daleko už ten rybník ve stádiu své fermentace zašel. Kolik toho puchu se tam už nakumulovalo. A jaké hnusnější, odpornější a páchnoucí exploze probíhají z toho rybníka každé 4 roky při každých dalších a dalších a dalších a dalších nových volbách. Ať už jsou to do parlamentu, do senátu, do komunálu. Je to úplně jedno. Volby od voleb horší a horší, větší a větší smrad, méně a méně elit, méně a méně konceptuálně gramotných kádrů, kteří se dostanou k moci. Důsledek potom vidíte v tom, že když cizí vojáci se nasáčkují na hranice České republiky, ani jeden z politiků se neozve ve sněmovně. Ani jeden. To je potom důsledek. A my se můžeme rozčilovat, my to můžeme komentovat, ale to je asi tak všechno, co s tím můžeme dělat. Protože dosah alternativy je limitní, celé jednoznačně limitní, to znamená všechny ty průzkumy, které se tam ukazují, které to říkají, že potenciálně 30% lidí se nějakým způsobem zajímá o alternativu. 30% lidí. Jenže reálný dosah je někde okolo 15%. A z těch 15% chodí k volbám zhruba polovina. Zhruba polovina chodí k volbám. A když si vezmete vlastně rozvrstvení společnosti, rozvrstvení obyvatelstva, tak najednou prostě zjistíte, že všechno to vychází. Vychází to logicky, vychází to početně, to znamená vliv, dosah alternativy je limitní, jsou to záchranářské práce,
ano, můžeme používat tady tu sportovní terminologii. V dnešní společnosti v roce 2020 po právě proběhnuvší koronavirové krizi, abych tak řekl, vidíme, že společnost je vařená, je dokonale propečená, je naložená v tom pekáči a je připravená k konzumaci. Je hotovo, vymalováno. Všechno, co nebo všechno, co se vlastně snažíme na alternativě obecně, tak je probudit lidi k činnosti, aby se aktivizovali. To znamená sdílení informací. To je důležité. To znamená, tady je nějaká informace, ty ji musíš vzít, ty ji musíš dát kamarádovi, poslat, přeposlat, tady to rozšíříš, tady vysvětlíš, když někdo nerozumí, dáš mu odkaz na pořad, dáš mu odkaz na nějaký článek, vysvětlení, to znamená rozšířit. To je ta část práce lidí na alternativě. Ale tam to končí, pozor, tam to končí. Co je třeba dál? Dále je třeba, aby konceptuálně gramotný politik tu informaci vzal a začal s ní pracovat na úrovni svého dominia. Tam, kde má vliv. V rámci politických kádrů, v rámci jednotlivých komunálních procesů, v rámci krajských procesů, v rámci národních procesů, parlamentní, poslanecký, senát a tak dále. Aby rozuměl, co se to pro Boha okolo nás ve společnosti děje. To znamená konceptuální gramotnost. Aby tomu rozuměl. A podívejte se, ono to není. Ti politici zvedají ruku pro usnesení Evropského parlamentu, kde označují garanta státnosti českých hranic po roce 45 Sovětský svaz za spoluviníka vypuknutí druhé světové války, že jim ruka neupadne. Ale proč? Protože konceptuální slepota vládne. Tím je to dané. To samé, když se jde volit do komunálu. Nejde tam konceptuálně gramotný člověk, který by šel do té pozice, že my chceme dělat tyto kroky, my chceme prosazovat referendum o vystoupení z EU. A i když oni nám to neslíbí, oni nám to nepovolí, tohleto, my odporujeme všem těm procesům, které jsou pronárodní. To znamená, nebudeme se nikdy stavět na ochranu těch, kteří podporují procesy státu Izrael, který provádí anexe. Všechny zednářské lože provádějí procesy na ochranu zájmů Izraele. To je velmi důležité. To mnoha lidem zase uniká. Já když slyšel předsedu oné strany, jak chválí zednářské lože a bývalé slavné české zednáře, kteří byli v rámci Ordo Pragensis a vídeňské lože Grenzlogen, pan Mucha a další, což byli vysokostupňoví zednáři, se neuvědomují, že v rámci ritu oni slibovali věrnost kapale. To znamená nejprve ochraně Izraele a teprve potom je tam ten český lvíček. A potom se nemůžete divit, co provedou se státním znakem na reprezentačním dresu hokejistů, tu komedii, kterou tam vyrobili hokejistů, to zesměšnění té orlice, která vypadá jako orlí hlava na místo lví. Chápete? Zostuzení znaku, symboly, zostuzení národa. Mnoho lidí se na to dívá jako s pobavením, to znamená, jsou to nýmandi, zase tam něco vymysleli s nějakými přepisováním nějakých znaků. A vidíte, to nejsou jenom znaky, to nejsou jenom hymny. Oni už odstraňují názvy ulic, přejmenovávají. Víte, že chtějí v Praze přejmenovat Koněvovu ulici na Marie Terezie. To je další nové chucpe. Má novota. No ano, samozřejmě. Chtějí. Odstraňují
pomníky maršálu Koněvů, dávají tam pomníky Vlasovců. Je to v celé společnosti, to je prorostlé celou společností, to nejsou izolované procesy, které by byly někde prostě jakoby někde v nějaké láhvi uzavřené. Ne, to prochází celou generací, celou společností, celou Evropskou unii kompletně, na všech, naprosto na všech úrovních. Proto budou volby. Ono se to tak může vyvrbit, že budou možná v České republice i předčasné, protože asi se to vypadá, že možná neprojde státní rozpočet, ten půlbilionovej schodek rozpočtu. Chápete? 500 miliard. Ono to možná asi neprojde. I vlastně komunisti tam mají nějaké výtky Petříčkovi, no to tak všechno se tak může tak jako navrbit a nakumulovat. A jistě jste viděli, že ani hnutí ANO by to nevadilo, protože včerejší průzkumy ukazovaly, jak prudce hnutí ANO posiluje, jak by obrovsky vyhrálo volby, takže by možná ani nebyl velký odpor v hnutí ANO pro předčasné volby. Otázkou na to samozřejmě je, co by na to řekl vrchní místodržitel Izraele v České republice, to je něco jiného samozřejmě, mluvím samozřejmě prezidentu Zemanovi, ale víte, v této chvíli, v tomto okamžiku je politika především o tom, jestli ta alternativa dokáže posunovat informace a dokáže předávat určité koli zvoleným kádrům, voleným kandidátu tam dál výše. Zdali poté, co se dostanou tito kandidáti do poslaneckých systémů, jestli takzvaně nevyměknou, nespohodlní a nezačnou hrát onu globalizační hru. Protože ve chvíli, kdy tito kandidáti a tito poslanci schvalují zbraňové zákony a o zákazu domobran a všechny tady ty věci, tyhle ty odpornosti, tak vám zatrne. Doslova vám zatrne. A ono vám zatrne jedno při schvalování zbraňových zákonů proti domobranám. A zatrne vám po druhé při schvalování usnesení na podporu anexi Izraele. A zatrne vám po třetí, když poslanci za alternativu hlasují a v Europarlamentu o tom, že Sovětský svaz může za vypuknutí druhé světové války, a zatrne vám, když nikdo z těch poslanců se neozve kvůli polským okupačním vojákům, kteří na hranici brání českým občanům přístupu ke kapličce. To znamená, zatrne vám. A kdy to bude mít konec? Protože to zatrnutí by mělo vyvolat nějakou reakci. Vyvolá nějakou reakci? Ne, nevyvolá. U mnoha lidí ne. U většiny lidí dojde k tomu, že si otevřou nového lahváče. Nebo si vezmou další brambůrky. A to je výsledek té reakce. Jak přijdou ty volby, znovu se lidé přepnou do toho režimu. To znamená, kdo asi tak se nám nejlíp líbí, kdo nám toho slíbí nejvíc a tak dále. Účtování z politiky je velmi zábavná záležitost. To kvůli tomu, že lidé mají tak krátkou paměť, že k tomu účtování prakticky vůbec nikdy nedojde. Pakliže to účtování nezačne těsně před volbama, zhruba tak, já nevím, měsíc maximálně. Protože jakmile je něco staršího data, nikdo už si na to nevzpomene. To znamená vyprázdněnost, hlavy lidí nepoužívají vlastně k tomu, aby, řekněme, účtovali z politiky a aby jim vlastně vraceli jejich služby v uvozovkách, protože výsledky voleb to jasně potvrzují. To znamená, lidé v rámci toho rybníka už jsou v podstatě jenom odrazem těch elit, které jsou každé 4 roky v podobě plynu vypouštěny
nahoru ze svého středu. To je ten výsledek. Takže takhle bych to ukončil. No, pustíme se do dalšího tématu. Jsme tady to stejně prodloužili strašně moc. Máme 20:51. Pustíme se do dalšího. Uvidíme, jestli ještě pár minut stihneme za další téma. Já bych chtěl jenom dodat k tomu, co jsi říkal, VK, jednu věc, že my v podstatě jako v rámci Alternativy nemůžeme účtovat z politiky před volbami, protože je nám vytýkáno, že narušujeme volby a že vytahujeme kompra těsně před volbami, nějaká ta olova. A to se nemůže prý podle některých chytrých hlav, které to vymyslely, takže se může uveřejnit nějaké informace až po volbách a to je zase špatně, protože už ty volby jak si proběhly, to znamená, že lidé zase vytknou, že proč jste to nezveřejnili před volbama, když jsme se mohli ještě rozhodnout a ten hlas té alternativní straně třeba nedat. Takže když to zveřejníme před volbami, je to špatně, po volbách je to taky špatně. Takže to je dovoleno jenom pouze nikomu a pouze takové ty šťouchance neškodné, takové ty blbosti, jo, nad kterými si lidé zanadávají, ale v podstatě ty zásadní věci, o kterých jsi hovořil, tak ty se nemůžou sdělovat před volbami, protože jsme asi zaplacení třeba, nebo vytahujeme věci před volbama, to se prý nedělá, jo, tak jenom abych to viděl, aby až budou volby, tak abyste zase na Aeronetu něco nezveřejňovali, protože to se prý nemá, jo. Já jenom ještě jednu věc, protože to jsem jako chtěl říct, se na to ptali taky někteří čtenáři ještě, to vystoupení minulý týden, nebo tento týden, já teď prou nevím, se nevzpomínám, jak bylo vystoupení pana Hynka Blaško, pana generála na onom rádiu nejmenovaném, jak tam čelil různým takovým těm útokům a takovým těm šťouchancům od onoho redaktora, tak já jsem to chtěl říct vlastně jenom takový komentář, takovou glosu, že myslím si, že pan generál Blaško není jediný, který si všímá, že je určitá personální vyprázdněnost v kandidátkách a v nabídkách SPD do jednotlivých voleb. A nikdo nemůže panu generálovi vyčítat, že dal podporu do oněch, myslím, to byly senátní volby do senátu, že dal zástupci Trikolory. Protože se s ním osobně zná, to znamená dává, upřednostňuje osobní zkušenost a znalost kádra, nebo řekněme osobní charakterové vlastnosti dává na vyšší úroveň, než je třeba stranická příslušnost. Což v politické straně je opravdu je těžko akceptovatelné. To je třeba uznat. Jo? Když jako je to na jedné straně, jste za jednu stranu a prostě teď hlasujete pro kandidáta z jiné strany, je to těžké. Dalo by se to označit dokonce tím slovem chucpe. Ano, dalo, určitě jednoznačně. Ale jedna věc se nedá vyčítat z toho důvodu, že kdyby byly kvalitní kádři, tak by ani pan generál neměl asi důvod podporovat proti kandidáta z úplně jiné partaje. A tím je to dané. Tím je to dané. Já si dovedu představit, jaký kádři by mohli mít úspěch za SPD. No ti, kteří byli vyhozeni z SPD. Ti, kteří udělali v roce 2017 nejlepší výsledek v celé straně. Ostravsko-Slezská nebo Moravsko-Slezská buňka v Ostravě. Že? No. To znamená, tam by ti kádři byli. Tam by to bylo dobře nastavené. A víte, ta vyprázdněnost vyplývá i z vlastně dřívější doby, to znamená nedosazování různých zednářů do čela kandidátek a tak dále, jakkoliv to bylo myšleno jako vtip, jako provokace proti některým voličům SPD ve snaze je pořádně naštvat a rozpérovat pořádně, aby to facka jako hrom, to si lidi mezi sebou přeposílali, jako, že to je prostě nějaká provokace, možná tajných služeb, že SPD je někde naháčkovaná, možná že u ZSI nebo nějak, jako, že by to bylo prostě tohleto, ale to je samozřejmě nesmysl, protože to je všechno zkrátka to způsobené tím, že je tam kádrová vyprázdněnost, protože platí i v SPD, jako v jakékoliv jiné straně v současné době, že nejsou kádry. To platí zkrátka bohužel i pro alternativní strany, to je úplně všude. Nejsou kádry. No proč nejsou? No, kde by se vzali? Kde by byly vychovány? To znamená
kádr tedy ten, který má teoretické vzdělání i to praktické zřízení. No, nejsou takové kádry. Co pak existují po roce 89 v České republice nějaké vysoké školy politické? Byly úmyslně zničeny, byly zlikvidovány, byly rozpuštěny, jakože jsou nepotřebné, byly zostuzeny. No, Rusové si ponechali svoje MGIMO v Moskvě, elitní, které vychovává diplomaty a politiky. Ano, oni jo, Rusové jo, ale ne. Čeští gojové se museli zbavit svých vysokých politických škol, kde se budovaly konceptuální kádři, kteří rozumí procesu. Samozřejmě, že tam bylo i spousta v uvozovkách ichtylů a dalších, kteří tam prostě byli jenom kvůli tomu, že potřebovali se posunout do mocenských pozic a vůbec netušili ani co to byla, nebo si pletli Potěmkina s, já nevím, s Dzeržinským a podobně. Takže to jako bylo naprosto jasné. Ale co asi bylo naprosto jasné a zjevné i po roce 89, bylo to, že Česká republika již do budoucna se nepočítá s její existenci. Proč? Protože hranice republiky, a to je třeba říct, všech takzvaných zemí východního bloku jsou garantovány Jaltskou konferencí, Jaltským protokolem. A ten je garantován Ruskou federací jako nástupnickým státem Sovětského svazu. Ve chvíli, kdy Rusové budou vyznačeni a vylejblováni jako nepřátelé, to znamená, budou úplně izolováni od Evropy, od všech procesů, v tom okamžiku přestane platit Jalta. To znamená, naše země, slovanské země, nebo řekněte, země východního bloku, už nebudou mít garance svých státních hranic po roce 1945. Potom se nemůžete divit, co probíhá na polských a českých hranicích. Potom se nemůžete divit, že Facebook vám označil Liberec za Reichenberg. Potom je to dané. Potom se nemůžete divit, že alternativní strana jediná v parlamentu si dává do komunálních voleb v Praze na kandidátku velkozednáře. Tím je to potom zpečetěno. Takže já bych tady to ukončil. Máme 20.58, Vítku. Nevím, jestli jsme to probrali všechno, jestli jsme to nějak uzavřeli. Pokud ano, tak bychom si dali přestávku nějakých 6-7 minut, nějaké dvě písničky, nějaké tak plus minus. A potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Určitě, VK, já bych jenom k té kádrové vyprázdněnosti doplnil poslední informaci teď aktuálně, že v rámci Tomáše Petříčka, kterého komunisté tady chtějí odvolat, zřejmě se jim ho odvolat nepodaří, tak jeho náměstkyní má být nominovaná, nevím, jestli už byla, nebo jestli teprve bude, ale má být nominovaná Michaela Marksová-Tominová. Bývalá ministryně práce a sociálních věcí. To znamená, že to opravdu svědčí o vyprázdněnosti kádru, kteří prostě nejsou a točí se tam pořád ti též lidé, ti samí borci, pár set stejných borců pořád dokola za Orálek, dříve zahraničí, teď kultura a tak dále. Prostě pořád ti též borci, oni fakt nikoho nového prostě nemají. No, nemají a zároveň ani mít nemůžou, protože neexistují instituty pro výchovu vysokých politických kádrů v České republice. Neexistuje ani jedna jediná vysoká škola politická a diplomatická. Ani jedna jediná. Všechno bylo zrušeno po roce 89. Na tom se podílel hlavně Havel s tehdy, to bylo všechny s těma svýma kamarádama, kteří vlastně říkali, tohle to zrušíme, tehdy to dělali v hospodě, u fleků. Tam je ta fotografie, jak tam mají ten seznam a jak škrtají jednotlivé instituce, které budou zrušeny, když teda se dostali k moci. Tak zrušili úplně všechno. No a kde potom mají vznikat a vychovávat se ty kádry? Kde mají získávat konceptuální gramotnost? Politicky se mají profilovat. No, nemají šanci. Protože jak to fungovalo dřív? Jak to fungovalo v Sovětském svazu? Jak to fungovalo v roce 89? Byly vychováváni kádři na těchto politických školách, to znamená, získali tam teoretické znalosti, teoretickou výchovu, to je jedna polovina kádra, a hned potom šli do ciziny, šli na diplomatické mise, kde sbírali zkušenosti, druhá polovina kádra.
to znamená výchova. A když se vrátili, tak měli politické ukotvení. Ať už tedy fungovali na té praxi například v Moskvě, ve východních zemích, nebo potom po prověření i na západě, tak zkrátka z nich byli politicky ukotvení kádři. Ale dneska, jak to probíhá dneska? V dnešní době, já to jenom velice rychle uzavřu, probíhá něco podobného, co by naivním lidem mohlo připadat jako jakýsi západní model této výchovy kádru. Možná jste si všimli, že všichni tito politici, zrovna zmiňovaný pan Petříček, všichni ti kádři z ČSSD, ti noví, ti mladí, ministryně práce a sociálních věcí, Vítku, no, studovala. Pro Sudecká taky, mimochodem navštěvuje sudetoněmecké kongresy Michaela Marksová Tominová. No, ale ta současná, já si nemůžu vzpomnout na její jméno. Jana Maláčová. Maláčová, ano, ona studovala samozřejmě u Rothschildů na LSI v Londýně, to znamená i vlastně Petříček na zahraničních univerzitách studoval. To je o tom, že pozor, toto je něco úplně jiného. Na těch zahraničních univerzitách neprobíhá kádrová výchova s cílem vychování kádru k ochraně národních zájmů. Nikdy. Tam oni se učí prosazovat zájmy dané země, hostitelské země, tam té země, ve které studují, to znamená prosazování a ochraňování amerických zájmů poté, co se vrátí domů do České republiky. To je jejich pohled na vychovávání takzvaných kádrů a to je samozřejmě nesmysl. Protože oni potom přijedou a de facto na povel mačkají tlačítka. Ale pozor, to nejsou dámy a pánové kádři už. To jsou loutky. To jsou marionety. Proto v České republice není ani jedna politická vysoká diplomatická škola. Nic, to bylo zničeno, zlikvidováno. Češi nesmějí mít národní kádry. Tím je to dané. To jsou děsivé souvislosti, nad tím by jeden řval, prečel, ale zkrátka takhle to bylo nastaveno pro 89. Proto tohleto je válka, samozřejmě válka proti lidu, která běží 24 hodin denně. Takže nebudeme to prodlužovat, dáme si teda tu přestávku nějakých 7 minut a pustíme se k přestávce do našich volajících. Určitě. Já jenom doplním nakonec, že možná nikoho napadne z pražského magistrátu, že by třeba ulici kolem americké ambasády mohli pojmenovat po George Floydovi. Tak ještě uvidíme. Tak dáme si písničku a potom pokračujeme, Petře, v 3. hodině s našimi posluchači. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak to byla asi myslím písnička k tomu, co tady zaznělo, že už je vymalováno. A já se zeptám, Vítku, vedoucí kolotoče, jste tady? Já jsem tady, Petře. Ano. VK? A. VK tady ještě není. Jak si to myslel s tou písničkou, že bylo vymalováno? To jsem nepochopil, že písnička byla vymalovaná. Byla taková trošku depresivní. Ta retro trošku, že byla taková to 80-kové bicí. Jo, to byla ABBA. To bylo přímo z jednoho vystoupení, ale to už byla taková ta nová ABBA, taková ta, jo. To neznáme, my neznáme zrovna tyhle ty třeba moc. Jasně, no, vím. Máme volajícího, tak kdybychom měli VK, tak... Zkusíme VK, jsi tady? Ne, VK tady ještě není, možná zopakujeme ještě telefonní číslo. Tak já jenom připomenu telefonní číslo.
Ano, telefonní číslo, na které lze volat. Takže 774 139 044, je to tady studio Midgard, a můžete tedy už rozbalit svoje telefonní dotazy a telefonická volání. A já věřím, že už teda VK máme napojeného, takže můžeme se pustit do prvních otázek a dotazů. No, já doufám, ale VK tady ještě stále není, jako minulé. Jsem tu. Jo, skvělý. Slyším šramotě, tak je to jasné. Dobře, tak dáme se do toho? Fajn, můžeme pustit prvního volajícího. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, pri telefóne Radován z mesta Košice, Slovensko. Rád by som sa opýtal pána Veka na názor. Tento útorok u nás na Slovensku, v Slovenskom rozhlase, konkrétne Rádio Slovensko 1, bola diskusná relácia ohľadom migrace z afrických štátu do Európskej únie. Zúčastnil sa tej debaty štátny tajomník ministerstva vnútra Martin Kruš a Radován Gajš z neziskovej organizácie Euroaktiv. Okrem iného tam zaznelo asi to, že nie deky do Grécka, nie přikrývky do Grécka pro uprachlíky, ale že mali by sme sa k tomu postaviť ako čelom a začať prijímať migrantov. Pretože ak my nebudeme prijímať migrantov, tak to dopadne následovne s tým, že Európska únia už pripravila tzv. Vyloďovacie platformy v rámci krajín Egypta a Maroka, kde sa majú naloďovať títo ľudia k nám do Európy a do Európskej únie. S tým, že vlastne, ako vidím, český a slovenský slovník má nové slovné spojenie, vyloďovacia platforma, na to si asi budeme teraz zvykať. S tým, že ak, a to je to malé chucpátko, ale to veľké chucpát príde teraz, čo poviem. Totižto ten štátny tajomník, ktorý je členom Rotariánskeho klubu, aj minister, a náš nový minister zahraničných vecí, pán Korčok je takisto členom Rotariánskeho klubu, povedali, že ak sa my tie zeme východného bloku a V4 nepostavíme k tomu čelom, čo sa týka migrácie, tak sa veľmi ľahko môže stať, že naša východná hranica, šengenská hranica, ktorú my Slováci máme s Ukrajinou, ktorá je veľmi dobre chránená jednak ostnatým drotom, jednak laserovými navádzacími systémami, tak môžu tam veľmi v krátkom čase vstepovať dosť veľké vlny migrantov a potom nám môžu povedať západné veľmoci európske, ako je Nemecko, Francúzsko a kto ešte, že proste ani my sme nechceli prijímať a s týmto problémom na našej východnej hranici si máme poradiť. Takže ja len toľko, ďakuj a budú poslouchať. No ja ďakujem za dotaz. Taky ďakujeme. Tohleto je samozřejmě už jenom důsledek toho, jak dopadly u vás na Slovensku poslední dvoje volby. To znamená, jak volby prezidenta, respektive prezidentky, tak i ty volby parlamentu. Toto je důsledek. A protože dopadly tak, jak dopadly, to znamená, byli zvoleni kádři, kteří podporují politiku Izraele, to znamená budování takzvaného Jeruzaléma, Velkého Izraele, a všechny ostatní země se musí tomuto procesu přizpůsobit. Na tom budování se podílejí nejenom zednářské kluby, ale i samozřejmě rotariánské kluby, to je třeba říct. Tam, jaké je rozlišování, řekněme, konceptuální úloha zednářů a rotariánů, to bylo na jinou diskuzi, to si můžeme říct někdy příště, někdy jindy. Ale i ve slovenské společnosti platí ono pjakinovské označení onoho rybníka. To znamená, na Slovensku zvítězila stejně ona neoliberální platforma, která momentálně okupuje americké ulice v rámci Black Lives Matter. Úplně stejné. A řeknete si, jak je to možné, kdy to vzniklo. Já vám řeknu, kdy to vzniklo v roce 2018. V roce 2018, když na základě naprosto nulových důkazů byla tehdejší Ficova vláda obviněna z toho, že je napojená na mafiány, že má něco společného s vraždou onoho novináře, pana Kuciaka a tak dále.
a byly vytvořeny pouliční protesty, to znamená řízení ze zdola, krize s cílem odstavení tehdejší politické vlády, která nebyla vládou žádných lumenů, že by někdo je považoval za nějaké, Bůh ví, jaké hrdiny. Jenže problém je v tom, že ti, kteří přišli po nich, dovedou tu krajinu úplně ke stejným destrukčním procesům, které probíhají momentálně ve všech západních zemích. A migrace je hlavním nástrojem takzvaného světového sionismu. Proto není dovoleno žádné zemi, kde proběhnou neoliberální procesy, aby si chránili svoje vlastní hranice. Nikde to není dovoleno. Viz Česká republika, viz ta polská hranice, je to úplně stejné to, co bude probíhat na Slovensku. To znamená, na Slovensku je ten rybník je úplně ve stejném stavu jako ten český rybník, jako ten britský rybník, o kterém jsme nemluvili dnes večer, kdy muslimský starosta Londýna Sadiq Khan řekl, že ustanoví komisi k odstranění londýnských monumentů a pomníků, které nějakým způsobem jsou napojeni na kolonizační éru Británie. Pro boha, chápete, kolonizační éra, na tom je založená Velká Británie. K čemu to povede? K odstranění naprosto všech pomníků v Londýně. A jaké pomníky tam přijdou? Že prý, aby to více reflektovalo londýnskou diverzitu. Takže tam budou zřejmě pomníky nějakých Arabů, nějakých Černochů a tak dále. Chápete? Ale a proč k tomu došlo? Kdo si zvolil muslimského starostu v Londýně? No, místní lidé, místní rybník. To je důsledek. A kdo si zvolil paní Čaputovou na Slovensku? No, místní rybník. Neoliberalizovaný. A kdo si tam zvolil premiéra pana Matoviče? No, zase ten slovenský rybník. To znamená, pozor, tady opravdu se dostáváme znovu do toho pohledu, a znovu to musíme zopakovat, že lidé mají tendenci se dívat, že nahoře je něco špatně. Ne. Nahoře je pouze odraz toho rybníka zapáchajícího té společnosti, která prošla procesem neoliberalizace za posledních 30 let na všech úrovních společnosti, ve všech zemích východního bloku. O těch západních vůbec ani nemluvíme, to je mnohem dál ty procesy na západě, to jistě víte, ohledně migrace. Ale ty procesy proběhly i ve všech zemích východního bloku. Proto, co na to říkám, pan se ptal, co na to říkám, no, já říkám, bohužel se potvrzuje to, že tento proces už proniká do všech zemí takzvaného východního sektoru, to znamená před rokem 89 takzvaný východní blok. Je to naprosto ve všech zemích. A jediná změna, která může nastat, je, že společnost se konceptuálně probudí. Budou se sdílet informace, alternativy, budou se lidé probouzet. Jenže to je pouze jedna ta část té práce. To znamená, posunutí informace lidem, to dělá alternativa. Jenže s těma informacema potom ti odpovědní politici na alternativě, alternativní politici, kteří jsou v komunálu, kteří jsou v krajích, kteří jsou ve státu, to znamená nahoře, v parlamentu, musí s těma informacema začít pracovat. A já nevím, jak je to na Slovensku, to si slovenští posluchači musí sami přebrat. Ale my, co se týče alternativy jako české, tak pokud teda to vztáhneme třeba na Aeronet, tak my máme takové ty reakce, že, a to ty Vítku taky víš asi, že prostě, no jo, my bychom to vytáhli, ale my bychom se dostali do řečí, že to pochází z Aeronet. Jo? Takhle. Že měli bychom problémy a já se zeptám, proč. No, oni by nás, Biska by nás zahájila. Jestli nemáme něco s ruskou rozvědkou společného.
s Rusama, s tajnýma službama. Tak my to nemůžeme vyzvednout. My to nemůžeme nadhodit parlamentu. Je to, protože je to od vás. Od vás to přišlo jako první. Jsme dostali reakci. Já nebudu jmenovat, máme dobré vztahy s panem poslancem, tak aby jsme to utajili, tu identitu, ale já tomu rozumím. To je logický. To se nemůžeme zlobit, ale zkrátka to potom, s tím se nedá nic dělat. No. Takže nedělejte si vůbec žádné iluze. Ten boj proti alternativě je obrovský a jenom to, ty informace, co přinášíme, někomu strašně moc vadí, ale musí tam být odvaha na straně těch politiků, aby dokázali ty informace politicky vynést a změnit politické procesy, protože jinak s tou hladinou toho neoliberálního zapuchlého rybníka se vůbec nic nestane. Bude to naopak horší a horší, protože ta neoliberální já bych řekl fermentace, která probíhá uvnitř toho rybníka v té společnosti, obrazně řečeno, je agresivnější a agresivnější. To znamená, jestliže ještě včera neoliberální dítka protestovala před školou a říkala vyjdi ven, vyjdi ven, vyjdi ven před školu, tak dneska už zapalují auta a svrhávají sochy do řek. Zítra vám půjdou po krku vlastním rodičům. Takže takhle bych to uzavřel, no a pustíme se do dalšího dotazu. Mimochodem, i tady v Česku někdo počmáral sochu Winstona Churchilla, nejenom tady ve Velké Británii, kde byla svržena dokonce Abrahama Lincolna, který mimochodem zrušil otroctví a černoši ho svrhli. Což je taky chucpe. No, pozor, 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 já bych znovu jako černoši svrhli. Já jsem to viděl a to byli běloši. To byli tak bílí, že byli úplně vybělený jak blíč. A jak byli to. Jako jsou tam samozřejmě černoši, jsou tam to, o tom žádná, jsou tam, ale ve strašné menšině v těch demonstracích, těch je tam pár, jo, to je prostě, jsou všechno běloši, to je děs, ale zkrátka ty hodiny se pootočily globalizačně a už je hotovo. No, pustíme dalšího volajícího, aby jsme nezdržovali. Tak, tak vítám vás ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Večer, jsem ve vysílání. Říkám, že jste ve vysílání, abyste položil otázku, dobrý večer. Dobrý večer, děkuju. Tak, pane VK, nechci znevažovat vaší práci, to v žádném případě. Jenom mi tkví v hlavě jedna část toho vašeho článku, který jste vydal. Tam jste vlastně řekl, že ten Derek Chauvin, nebo jak už se jmenuje ten, že to vlastně není vůbec Derek Chauvin a že je to nějaký herec. To není pravda. Podívejte se na jiné fotky toho policisty a zjistíte, že vlastně na té vaší na té vaší fotce z toho videa je možná trošku podobný tomu herci, ale vůbec to není tak. Koukněte se na to celý video a zjistíte, že to fakt je ten Chauvin. Musíte se podívat na víc fotek toho policisty. Jo, tam je ta fotka jeho ksichtu trošku protaženější a tímhle zbytečně podle mě schazujete celou věrohodnost alternativy. Jo. Takže já si myslím, že to fakt je Chauvin a podle vašeho úsudku, že je to nějaký herec, je zbytečně, tím degradujete alternativu. Děkuju, budu poslouchat. Děkujeme za dotaz, hezký večer. Děkuju za dotaz, proti tomu já se musím ostře ohradit, my rozhodně nedegradujeme žádnou alternativu. Mé články vyjadřují pouze můj osobní názor, já mám právo mít svůj vlastní názor. A co se týče fotografii. Ty fotografie jsou převzaté z americké alternativy od jednoho z největších odborníků na zednářské lože na světě, od Henryho Makova, z jeho webu. To je pro mě autorita. Nevím, kdo je autorita pro vás, nevím, odkud vyčerpáte informace, ale já jsem prohlížel zhruba 20 fotografií Dereka Chauvina a
nevím, co bych měl měnit na svém názoru. Každý si může ty fotografie najít na Google, jsou dostupné, vidíte, že nemá s oním mugshotem, to znamená s fotografií z policejní stanice, naprosto nic společného. Jsou tam jiné rysy obličeje, jsou tam jiné tvary sestřihu čela, takzvané vlasové linie, jsou úplně odlišné a naopak se shodují s Benem Baileym, to znamená s krizovým hercem z Hollywoodu, který hraje v béčkových filmech. To nejsou žádné výmysly, to je zdrojované z americké alternativy od největšího spisovatele, který se vůbec zajímá o problematiku takzvaného židozednářství, problematiku zednářských loží, to znamená Henryho Makova. To je, já nevím, od koho jiného promovanějšího a serióznějšího by měla alternativa čerpat. Od Reuters? Od AFP? Od AP? Od jiných nosatých mainstreamových serverů? Já nevím, od koho by měla alternativa čerpat. Takže si vyprošuju, aby někdo říkal, že někdo shazuje alternativu. My jsme garanti alternativy. Tím nemyslím jako my na Aeronetu, ale alternativa jako taková. To znamená, my, kteří vlastně sdílíme informace na alternativě, my jsme garanti alternativních informací. To znamená ty, které vycházejí z alternativních zdrojů. No pokud budeme opakovat informace CNN, pokud budeme opakovat informace Reuters, AP, pokud budeme tvrdit, že Jeffrey Epstein, že zemřel vlastní rukou po té, co zhasla kamera v jeho cele, nebo pokud budeme tvrdit, že současné nepokoje vypukly náhodně a že Derek Chauvin se s Georgem Floydem vůbec neznali, když spolupracovali jako vyhazovači v jednom společném podniku latinskoamerické miliardářky, která je vlastníkem budovy, kde sídlí americká zednářská lože od Fellows, o které píše Henry Makou, tak co víc ještě alternativa může přinést? Co ještě víc máme zdokladovat? Takže nezlobte se na mě, ale opravdu si musíte uvědomit, jestli chcete číst alternativu nebo mainstream. To potom, protože to je jedno a druhé. To znamená, musíte si vybrat. A pokud někdo není schopen vidět rozdíl ve fotkách, nevidí tam ten rozdíl, nevidí tam rozdíl v těch vlasech, nevidí rozdíl v těch uších, nevidí v tvaru tváře, no tak to jsme potom kde? Ano, ty fotografie, které vypouští mainstreamová média, jsou většinou, v mnoha případech, jsou většinou tak nafocená, aby z nich nebylo vůbec nic poznat. Víte, byl pohřeb, velký pohřeb George Floyda v Houstonu, v Texasu. A co oni udělali, mrzáci, z mainstreamu? Není a neexistuje jedna jediná fotka jeho těla v rakvi. Existuje jenom jeden záběr z televize, dálkovou kamerou, americká televize CBS, které se podařilo dálkově přiblížením zoomem lehce z boku vzít hlavu George, údajného George Floyda v rakvi. Vidíte to v tom článku, jak to vypadá. Úplně bílá lebka, bílá, zvláštní, jako by vůbec nepatřila Černochovi. A to je celé. To je to chucpe. A teď někdo zavolá a řekne, že někdo diskredituje alternativu. Já si to jako vyprošuju. Protože to je zase native speaking. Ale co? Jde o to, že ve chvíli, kdy společnost prostě chce někde nějaké alternativní informace, chce vidět, jak to bylo, tak my se snažíme jim přinést ty informace od těch nejcertifikovanějších alternativních zdrojů. A pokud mluvíme o Fellows,
o zednářské loži, která je napojená na nejvyšší zednářský, na nejvyšší zastřešující zednářskou organizaci Pennyper Riz, tak tam musíme přece čerpat od těch největších kádrů, jako je Henry McCoy. To prostě přesto zkrátka nejede vlak. Takhle bych to ukončil. A pozor, to chci říct. My nejsme arbitři pravdy. My se můžeme klidně na krásně na alternativě všichni mýlit. Úplně kompletně. Třeba opravdu to tak bylo. Třeba to byl opravdu, to byla náhoda, že George Floyd opravdu tam zemřel a všechno to bylo sluníčkově tak, jak to mělo být, jak to říkají mainstreamová média. Všechny ty demonstrace jsou také spontánní ve Spojených státech, ale je to náš názor. To znamená náš názor, můj názor, názor lidí, co dělají alternativu. A vy na alternativě musíte si uvědomit jednu věc, že můžete mít taky svůj názor, můžete ho taky vyjádřit. Ale nikdy byste neměli urážet druhého a říkat, že svým názorem poškozuje alternativu. Protože to je opravdu stejně ta metoda, kterou používá mainstream, to znamená, vy jste něco napsali, vy jste to nezdrojovali a vy tím poškozujete nějaké jméno, něčeho a tak dále, a kdo vás financuje a tak dále. Takže to ne. To odmítám. To je kampaň, já to odmítám. A jak říkám, trochu mě to jako naštvalo. Nevím, jak se díváš na to ty, Vítku, ale přece po takové době děláme tady tu práci. Lidé přece ví, že každý má svůj názor, každý si může svobodně říct na alternativě svůj názor, samozřejmě slušně, že jo, ne, že někdo někoho pošle do prdele, ale slušně říct, já si to myslím, že to bylo tak, tak to bylo, možná, že to je trošku jinak, tohleto, a všechno v pohodě. Ale přece nemůžete někoho obvinovat, že poškozuje alternativu jenom kvůli tomu, že přinese zdrojované informace od Henryho McCoya, který vydal mnoho knih a který je jedním z největších kádrů a odborníkem na věci, o kterých se píše v souvislosti s hnutím Black Lives Matter. Takže takhle bych to ukončil. Dám ti slovo, Vítku, a pustíme se do dalšího. Já jenom doplním, že opravdu svůj názor, nikoli papouškovat to, co řekne mainstream a vydávat to za svůj názor, to první věc. A druhá věc, on posluchač možná myslel, že si zaměnil věci kolem té rvačky, respektive rvačky, toho incidentu s policisty a toho člověka, který byl v té rakvi při tom pohřbu. On to totiž se domníval, že když si myslel toho krizového herce, který byl v rámci toho incidentu, ale tam se jednalo o krizového herce v té rakvi. Kdo tam byl, jo? On si myslel, že to byl ten incident a tam právě vzniklo to nedorozumění podle mě, jo? Kdy posluchač myslel, že tam byl právě v rámci toho zachyceného videa s tím policistou a ono se jednalo v podstatě o tu rakev, kde ležel ten krizový herec. Pojďme ale dál na dalšího posluchače. Mm-hmm. Tak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchačka Marie. Já vás všechny zdravím a chtěla bych panu VK říct, že teda na pátky se já poslouchám hodně různých těch rádií a od studií, nevím, ale na pátky se nejvíc a nejradši těším. A teď je moja otázka. Já nevím, vůbec nikde se o tom nemluví a já jsem slyšela, že na Jižní Moravě v Lednici mělo by nějaké zasedání V4, jestli náhodou něco o tom pan VK ví. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme. Zdravíme na Moravu a budeme se tam těšit 11. a 12. července na sraz u Brna. To ještě upřesníme. Svobodného vysílače. Tak mějte se hezky, paní Marie. Tak, VK, můžeš. Já děkuji za dotaz. No, neslyšel jsem to, jako V4 měla nějaký utajený jednání, to nevím, jestli měla utajený, jestli to bylo otevřené jednání, to jsem zrovna momentálně nesledoval, ale skupina V4, znovu, to je v podstatě taková jednotka, takový subjekt, který de facto se stává koněm amerických elit. To znamená jednou z hlavních součástí společné nákupy amerických zbraní, což se nelíbí Evropské unii, že se nakupují zbraně. Polsko, Česká republika, Slovensko, Maďarsko nakupuje americké stíhačky namísto evropský.
společně V4. Polsko, Maďarsko, Česká republika, Slovensko společně odporují migraci, což se nelíbí Evropské unii. Tyhle ty čtyři země dělají těžkou zahraniční proamerickou politiku. To znamená, pozor, V4 je nástrojem amerických neokonů. Amerických základen, jejich plánovaných základen v České republice, na Slovensku, na Sliači, všechno je v přípravě, v chystání, takže i v České republice Ostrava, Mošnov chtějí udělat, hledají cesty, jak by se to dalo lidem předložit, voličům, čeká se na nové volby, před volbama nikdo do toho nepůjde, čeká se na volby 2021, takže potom se to rozehraje, to téma Ostravského Mošnova, to už jsou informace, které přišly, takže ano, V4 jistě má svoji roli pro americké neokony, pro americké partnery zcela jednoznačně v Evropské unii. To nemá nic společného s národními zájmy. To by bylo velké chucpe. No, možná velké, ne, možná takové menší chucpátko by to bylo, ale rozhodně by bylo naivní si myslet, že skupina V4 prosazuje někde nějaké národní zájmy. To ano, ona může prosazovat národní zájmy v druhé řadě, ve třetí řadě, v kinosále, tam zhruba. Ale v první řadě jsou to vždycky ty zájmy americké. Jednoznačně V4 posledních 10 let, jednoznačně posledních 10 let, můžeme říkat, že prosazuje pro americké zájmy. Je to koordinace nákupů vojenské techniky v rámci V4, koordinace vojenských cvičení, přesunu amerických zbraní přes země V4 směrem na Ukrajinu. Oni tomu říkají night trains, noční vlaky, převážejí bojovou techniku z pouště z Iráku přes Českou republiku, přes Slovensko v noci, aby občané neviděli, že vyzbrojují ukrajinskou armádu, takže ano, tohle to je naprosto jasné, kdo to nevidí, tak bohužel, ale V4 nemá nic společného momentálně a primárně s budováním ochrany národních zájmů těchto zmíněných čtyř zemí. Tak z tebe vysílání položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je René Colorado. A tam ten Šašek, co volal a říká VK, že má špatné informace, to není pravda. To přesně, co řekl, je pravda VK, protože já jsem se díval na ten pohřeb, na všechno jsem se díval. Čte se tady na internetě, takže ať ten Šašek tam vám ani nevolá, protože VK má pravdu. To je všechno, co chci říct. Bye. Děkujeme. Děkujeme. Zdravíme do Kloráda, prosím, opravdu odpusťme si titulování Šaška a tak dále, to sem opravdu nepatří, neurážejme se, zkusme to nějakým způsobem, jak tady bylo řečeno, slušně nějak se titulovat a nazývat a vyvracet si ty názory argumentačně a tak dále. To ani nebyl přímo názor, to byl spíš, to nebyla ani otázka, to byl spíš názor, tak zkusme to lehce překlenout k dalšímu posluchači, pokud ho máme. Petře, dovolal se mezi tím nikdo. Zatím nemáme, ale mám tady SMSku od Romana. Zdravím. No. Jediná strana, která poslala naší vládě výzvu k ochraně česko-polských hranic a žádá o vysvětlení situace, je Aliance národních sil, píše Roman z Prahy. No, tak to je zásluhy hodné nebo uznání hodné. No, tak to děkujeme. Tak aspoň něco. Tak, já jsem slyšel takový signál, který indikoval hovor. Máme volajícího. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Tak, dobrý večer, tady Karel. Já jsem se chtěl zeptat pana Věka na jednu věc. Jak mluvil o té době 6000 let zpátky a tak dále, že v podstatě ještě víc, že Židi byli vyvolený národ a tak dále. Oni jsou správci planety, to už jsme si vlastně říkali, nicméně oni se rozehrávají nějakou svoji hru, samozřejmě jedni z nich by chtěli vládnout, ty druhý to mají dost jinak, a já mám takovýhle dotaz. Může se stát, že ten, kdo jim udělal tu výjimečnost, se nějakým způsobem na ně naštve
a vlastně, jak si řekne, se stoupí z nebes, nebo jak bychom to řekli, a bude najednou víceméně po problému. Problém je to, že to bude asi i po nás, to Tomášu, jo. Takže jak by tohle to okomentovalo? No. Já děkuju. Děkuju za dotaz. No, samozřejmě, že to je právě ten problém, vlastně o tom to vůbec všechno celé je. Protože oni se nechtějí spokojit se statusem správců planety, chtějí se stát vlastníky planety. O tom jsme hovořili v jednom z našich předchozích pořadů, že všechna planetární tělesa mají své vlastníky ve vesmíru. Ta, nejenom ta, která jsou obyvatelná, ale i ta, která třeba obyvatelná nejsou, ale jsou zdrojově bohatá na zdroje, minerály, nerosty. Jo? Takhle. A tohleto, tenhle ten problém je o tom, že stalo se něco, a jistě o tom víte i z těch pořadů, z těch filmů jako Above Majestic a tak dále, že došlo vlastně k té události objevení de facto jednak jaderného štěpení a zejména potom jaderné fúze. To znamená slučování jader, termonukleární reakce a tak dále. Objevem vlastně atomové a později termonukleární bomby získalo lidstvo, ale pozor, to lidstvo si dejte jako do závorky. Právě vyvolený národ získal zbraň, kterou se dokáže vyrovnat bohům. Protože termonukleární zbraně jsou nejničivější zbraně vůbec v širém, dalekém, v podstatě ve veškerém vesmíru. A proč, z jakého důvodu? Při termonukleární explozi dochází k ovlivňování časoprostorových událostí přímo v epicentru. To znamená, jsou ovládány a takzvaně excitovány gravitační vlny. Pokud si najdete na internetu, jenom, a nemusíte se zajímat o fyziku vůbec ne, ale jenom co to jsou gravitační vlny, tak zjistíte, že ve chvíli, kdy v Nevadské poušti v roce 45 byla odpálená první atomová bomba, tak tohle to vyslalo v rámci, nebo řekněme, rozvibrovalo všechny tyto vlny, které vlastně tyto gravitační vlny, které mají ten charakter, že prostupují časoprostorem z minulosti do budoucnosti. Já vím, že to je velice těžko pochopitelné, z jakého důvodu je to vůbec možné, protože nic, žádná hmota, žádný materiál nemůže existovat v minulosti, v budoucnosti a v přítomnosti v rámci jednoho kontinuálního prostoru. Žádná hmota, žádný materiál s výjimkou gravitačních vln. Tohle to je poměrně pěkně, i když hodně nejasně popsané v hollywoodském programovacím videu Interstellar. To je film, který určitě jste viděli, nebo jste ho neviděli, tak se na něj podívejte. Tam je to pěkně vysvětlené, co to jsou gravitační vlny. No a oni v podstatě, když získali přístup k jaderným zbraním, tak se vyrovnali bohům. Je to dokonce popsáno i v Talmudu. Ve chvíli, kdy Izák vzal do ruky hůl, kterou udeřil do země, rozsvítil na nebi jasné žhnoucí slunce, které spálilo všechny nepřátele silou záře, obrovskou silou záře spálilo nepřítele, prozářilo temnotu a vrátilo moc zpátky lidu judskému. Tak de facto může se na to dívat jako na určitou alegorii, dokonce se na to dívají jako na alegorii spodobnění nebo připodobnění, ale to není alegorie. To je popis de facto vlastnictví termonukleární zbraně. Národa, když jde, získají kontrolu nad termonukleární silou. A to bylo předpověze. A opravdu se jim to povedlo. Proto
oni mohou čerpat z kompendia, samozřejmě oni čerpají, jsou nositeli, tedy kompendia Nephilim, a proto oni je nemohou zničit, nemůžou na ně zaútočit, protože oni by udělali to, že by zničili tuto planetu, která nesmí být zničena, která musí být zachována, protože takovýchto planet s těmito charakteristikami, jaké má tato planeta 3D G, mnoho není. Minimálně ne v této galaxii. To znamená, to si můžete představit jako něco, co je cenného. Co si syndikát nemůže dovolit ztratit, respektive nemůže dovolit, aby někdo tu planetu zničil. K nepoužitelnosti. Samozřejmě, že byly v minulosti určité procesy, jak se zbavit nepohodlných lidí. Byla to potopa. Potopa, kdy se ukázalo, že systém správců nefunguje, to znamená, budou odstraněny jednotlivé rody, budou odstraněny jednotlivé procesy, uděláme to načisto, uděláme to znovu, takzvaně. A to bylo možné provést tehdy. Bylo to možné provést z toho důvodu, že ti, kteří měli být zatopeni jako morčata, tak v té době ještě nedisponovali jadernými zbraněmi. V té době. Dnes už je to jiné. To znamená, dnes jsou v daleko rovnějším postavení vůči syndikátu. Jenom díky jedné věci. Oni, víte, oni disponují některými věcmi, které nechtějí, aby byly zveřejněny. To znamená různá gravitační, antigravitační stroje a tak dále. O tom se jich vůbec nebavíme. Mluvíme o zbraních jako takových. To znamená, ve chvíli, kdy držíte vodíkové zbraně, tak jste se vyrovnali Bohu. Architekt. To je to, proč jsou tak důležité ty zbraně. Proto jenom ty země, které mají termonukleární zbraně, jsou skutečně suverénní. Jenom ty země. Žádné jiné. Všechny ostatní země jsou země vazalské. A pozor, ještě to největší chutpe je, že ty země, které ty zbraně mají, tak všechny jsou podřízeny jedné jediné zemi. Víte, které? Izrael. Všechny ochraňují Izrael. A pokud neochraňují, tak ochraňují dům Sion. Čína. A tím je to dané. Chápete? A potom se někdo diví, jenom chci říct. Potom se někdo diví, že celé takzvaně to v uvozovkách světové společenství nenachází jediného dobrého slova pro zemi, jako je Severní Korea. Oni si dovolili to, tu neuvěřitelnou drzost mít vlastní jaderný výzkum bez kontroly Izraele. Dokonce i Irán chce to též, nebo provádí to též. Nebude dovoleno. Oni nechtějí, aby bylo dovoleno. Z jasného důvodu. Vidíte, můžou mít Sověti, rovná se Rusové v dnešní době, Britové, Francouzi, Američané, Izraelci, kteří se k tomu nepřiznávají, to znamená jaderné zbraně, jaderný klub, ale jiným to nedovolí. To není to, jako že by to nešlo, tohleto, ale je to kvůli tomu, že musí být povinováni vůči Izraeli, že tyto zbraně budou používány vždycky výhradně na ochranu a obranu zájmu Izraele, to znamená onoho království Zion, které vlastně o tom to celé úplně je od začátku až do konce. Ale to by bylo na další povídání a to nemáme čas, takže se pustíme do dalšího volající. Tak dobrý večer, vítám vás ve vysílání, položte otázku. Jo, zdravím a dobrý večer, tady je Růžička z Mostu. Já bych měl takovou situaci nebo prozbičku komentovat situaci kolem Tajvanu, protože na internetu hledám informace a nějak mi to tam, no prostě mi to tam nějak vysvětlete, proč by tam měl jet a neměl jet a kde je vlastně ta situace pravda. Nastanou dobrou. O, já díky. Ano, ano. Půl zoufalé havlérky se slétává na Tajvan, včetně Věry Kuberové a Miloše Vystrčila a Jiřího Drahoše, který se tam přisockoval. To je legrace. Ano, samozřejmě, protože to, mluvil jsem o tom teď před chvíli, americké procesy řízení. Rozbití, víte, je třeba rozbít všechny vztahy s Čínou, které Česká republika má vybudovat. To je ten jediný účel té cesty. Rozbít veškeré obchodní, biznesové vztahy, které má Česká republika s Čínou. To je jediný cíl. Více se přimknout k americkým bratřím.
méně obchodů s Čínou, raději vůbec žádné, izolovat se od Číny, izolovat se od Ruska a celou zahraniční politiku vrhnout do náruče amerických bratří, americké stíhačky, americké tanky, výhledově americké letecké strategické základny, americké vojenské pozemní základny. Víte, že Trump chce tady odsaď z Německa odsunout vojáky, část jich chce odsunout do Polska, část stáhnout zpátky do Spojených států kvůli chystané revoluci, kvůli povstání neoliberálu, potřebuje vojáky doma, aby na podzim mohl případně zajistit bezpečnost v ulicích. To je všechno v jedné souvislosti, v jedné linii stát země nad Mahrálem logicky bude vždycky v této situaci de facto prosazovat ve své zahraniční politice právě tu cestu proizraelskou k ochraně halachistického Mahrálu, všech těch procesů, které vlastně probíhají okolo, a je jasné, že bude asi tam velký problém. Já se na to dívám jako celé jednoznačně, že Miloš Zeman, který vlastně se jako naháčkoval ochraně Jeruzaléma, to znamená halachista, bude asi mít velký problém sledovat, jak jeho práce je ničena. To znamená cesta k rozbití vztahu s Čínou, to znamená, bude to takové zvláštní i z jeho vlastně pohledu, ale víte, česká politika už dávno není politikou nějakou suverénního státu. Je to, můžeme říct někdy naposledy, kdy byla nějaká suverenita, bychom museli jít hodně, hodně do minulosti, ale v téhleté chvíli si myslím, že celá ta kauza Tajvan je spíše jenom o tom, jak rozbít obchodní vztahy těch lidí, kteří se nacházejí okolo Miloše Zemana. Víte, že firmy pana Kellnera, velmi aktivizované v Číně, velká aktivizace, je tam samozřejmě i Škoda Mladá Boleslav, která také může mít velké problémy. Stejně tak Budějovický Budvar jako státní podnik, který má své zájmy v Číně, prodává tam české pivo, bude mít problémy. Myslím si, že politici, jako, je jim to jedno, protože provádějí to samé, co demokraté ve Spojených státech. Serou si do vlastního hnízda ekonomicky. To dělají přesně demokrati, když nechávají povstalce zapalovat ulice, když tam obsazují radnice a demokrati jim ještě pomáhají. To znamená, rok 2020 je šíleným rokem, kdy elity, které by měly, národní elity by měly nějakým způsobem bránit národní zájmy, tak nejenom, že je nebrání, ale pomáhají je destruovat. Viz ve Spojených státech, starostové, kteří podporují demonstranty, anebo viz různí senátoři, kteří jedou na Tajvan rozbíjet české ekonomické obchodní zájmy s Čínou. No, to je bílý. A je to kvůli tomu, že je to proces, který už do značné míry objektivně vychází ze spoda, ze společnosti, která si navolila takové lidi. Pamatujete si na senátní volby, jak se tam skoro nikdo k ním nedostal. Kteří se dostavili, tak tam navolili tady tu skupinu pantátů, kteří potom dělají takovouhle politiku. No, potom se to nemůžete divit, takže tím je to dané. Takhle bych to uzavřel, no a pustíme se asi do posledního volajícího, předpokládám. Mm-hmm. Do posledního, přesně tak. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, tady posluchač Tábora, já mám dotaz na pana VK. Ještě ohledně, on se tady když jsi zmiňoval o těch Židek, že to jsou jako částeční potomci Anunaku, že jako Anunakové se křížili s těma židovskýma ženama. A něco v tomhle směru, teď nevím, jakoby, jestli to přesně interpretuju, ale já bych se ho chtěl zeptat, jako, aby, já nevím, jestli by mohl jako říct, odkud má ty informace nebo co, protože pan Pěkin říká v tomhle směru něco jiného, já jsem viděl jeho videa o těch strukturách elit a i video pana Zaznobina, profesora, který je jeden z tvůrců koncepce sociální bezpečnosti, a ten tam má jinou teorii a ten tvrdí to, že Židi vlastně byli obyčejný kočovný národ, který si ty faraonové, o kterých teda by se dalo, že to byly ty Anunakové, že jo, s těma dlouhýma letkama, který si vzali k sobě na dvůr, tam je pozorovali a tak dále.
a pak se z nich teda snažili vytvořit to, co z nich vytvořili, že jo, že oni sloužili k narušování těch pyramid a k té hlavní přestavbě jejich, k tomu naprogramování, to, co dělají oni, že jsou slouhama toho vlastně GPčka nebo toho, o kom vy jste se tady tenkrát nechtěl zmínit, když jsem se vás na to tak nějak zeptal. Takže oni byli na té Sinaji, kde vlastně těch 40 let nebo kolik, kde chodili, kde Sinaj se dá přejít za 14 dní a tam je vlastně geneticky změnili, nebo jim tam prostě naprogramovali, udělali z nich takovýhle slouhy peněz. A tak bych se chtěl zeptat, prostě mám rozpor v té mojí mozaice těmhle dvou věcem, kdy vy jste teda tvrdil, že to jsou jako potomci přímo Anunnaků, kdežto pan Pjakiny, ten profesor Zaznobenty tvrdí, že vlastně byli vypozorovaní a vyšlechtění a byli za tím cílem prostě nějak udělaný a rozeslaný do světa k tomu NVO. To je všechno, děkuji na shledanou. Děkujem za poslední dotaz. Já děkuji za dotaz, já už jsem o tom jednou myslím mluvil. Informace, které pouští pan Pjakin, jsou informacemi takzvaně 50%. On pouští polovinu informací, které má. Proč? Z jakého důvodu je to jasné? Přišel o svoji manželku. Dostal vzkaz, dostal signál. Tím je to dané. On nemůže pouštět informace, které pouštím já. Nemá smysl vysvětlovat, proč on nemůže a já můžu. To, myslím si, je naprosto zjevné, relevantní. On má co ztratit. Takže já myslím, že to je na to, myslím si, asi jasně odpovězeno. Myslet si o vyvoleném národu, že byl národem otroků, je samozřejmě historické chucpe toho největšího kalibru, jaké si můžete představit. Vy jste viděli někde nějaký národ, který by byl národem otroků a disponoval veškerou systémovou konceptuální mocí, jak tvrdí pan Pjakin, takové chucpe, taková lež. Víte, a to je právě ten problém. 50% pravda, pokud je jenom 50%, tak do značné míry může působit jako dezinformace. Když použiju tady ten mainstreamový slovník a řeknu o něče. Protože když se podíváte na starší videa Valerie Pjakina, na to starší, opravdu starší, tak tam on mluví otevřeně. Tam on mluví otevřeně o vládě Židů, o tom, jak fungovali v Rusku a tak dále. Ta videa existují, to jsou ještě stará nahraná videa na YouTube, nebo myslím, že se tam ještě nachází. Takže tam to bylo o tom, jak to probíhalo vlastně i za carského Ruska, to znamená, jak získávali Židé moc v Rusku, jak získávali majetky a tak dále, jak ovlivňovali carskou rodinu. To znamená, tam on mluvil naprosto otevřeně. Potom přišel o manželku, která mu zahynula tragicky, a od té doby nic. Od té doby jenom opatrné našlapávání okolo témat Židů, jejich bagatelizace, že oni přece nemají nějaký velký vliv, oni byli jenom obyčejní, oni to neměli, že by řídili nějaké procesy, oni byli odsunutí, oni byli nasunutí, oni byli zotročení, tohleto, oni potom odešli a tak dále. Nevšímejte si, oni to mají takhle a to není důležité. Já si myslím, že pokud je někdo konceptuálně gramotný, tak musí být jasné, proč tohleto zaznívá tobou pánu, protože v Rusku je chasická Rus. Tam není možné, tam není dovoleno informovat a psát pravdu o Židy. V Rusku je to nevozmožné. To prostě není jako povoleno, to není. Co byste přišli o život? V chasickém Rusku psát tyto informace. Pouštět tyto informace. A to se nesmíte potom napjaky na zlobě. Nesmíte mu to zazlívat. On nemůže. On nemůže o tom informovat. Tohleto se dozvíte u nás. Někdo to vezme, někdo to pojme, někoho to šokuje, někdo má potom z toho zmatek, ale vy si musíte uvědomit, že v každé společnosti je povoleno jenom nějaké penzum lidem, kteří mají co ztratit. To znamená, jenom penzum informací můžou pustit jenom do chvíle, než by jim to ublížilo. Proto je tak důležité,
čtou některé informace, pouští se některé informace, aby ty informace byly takové, jaké jsou, a aby, řekněme, aby zdrojově bylo zajištěno, že se dostanou k lidem, řekněme, pokud možno úplně v celku. A proto je daleko lepší, když nemůžete říct některé informace úplně natvrdo, úplně otevřeně, tak raději to posunout a odložit na nějakou dobu, kdy bude možné uveřejnit úplně všechno. To znamená, je to daleko lepší, než prostě lidem dávat nějaké publiky na nos a říkat, že Židé byli národem, který vlastně neměl žádný význam a byl národem otroků a podobné. Já říkám prefabrikované, pozměněné historia, historia, informace o tom, kde vlastně se nacházeli Židé, o jakémsi procesu v Egyptě a tak dále a tak dále. Oni mají svoje pravdivé teze popsané v Talmudu, kde se o jejich otroctví v Egyptě píše jako o největší lži, která se jim povedla na Góje. No, to je samozřejmě jedno z jejich tajemství, samozřejmě. Natáhli takzvaně Góje na vařenou nudli. To tam mají, jako, takže na vařenou nudli. Vůbec netušíte, jakou mocí disponuje vyvolený národ. Kontroluje pomocí alterace historie, vlastně to, co si myslíme o nich, co bychom si měli myslet a tak dále a tak dále. Jediné, co vidíte, to jsou procesy řízení, které probíhají. Ve chvíli, kdy naše vlastní děti likvidují naši historii, když likvidují naši civilizaci, naši kulturu, útočí na naše velikány, schazují jejich soky do řeky, když naše degenerované v uvozovkách elity odstraňují pomníky osvoboditelů a dávají tam pomníky kolaborantů z nacisty v roce 45, kteří si 1,5 dne před koncem války usmysleli, že změní stranu a přejdou na pomoc pražským povstalcům v Praze, Vlasovci. To znamená, ve chvíli, kdy tyhle ty procesy probíhají, odkud vznikly, kde se vzali, kdo je naarchitektoval, kdo je připravil, kdo řídí procesy řízení od jedničky do šestky, kdo rozhoduje o válkách, kdo rozhoduje o změnách konceptuálních názorů, to znamená, kdo kontroluje církve, kdo kontroluje Vatikán, třeba v současné chvíli. To znamená, to jsou všechno věci, které vyžadují ono konceptuální gramotnost a čtení těch tlustých knih je potom je završeno o ním zabořením hlavy hluboko do té králičí nory, kde se pokusíte vypozorovat tu realitu. To, co jste načetli, tak potom aplikovat v té noře a pochopit to, co tam vidíte. A buď vám to ukousne hlavu, anebo si z toho uděláte vlastní úsudek. A potom, pokud se vám podaří udělat si vlastní úsudek, tak se zděsíte, že jste celý život žili ve lži. Od útlého dětství, od školství, co vás učili, až do smrti. Mimochodem, o tom se mluví právě i v tom filmu Above Majesty. Že všechno, co se naučíte ve školství, je z části pravda a z velké části dezinformace. O našem světě, o systémech řízení a tak dále. Čím více čtete tlusté knihy, čím více vrtáte v historii, v těch knihách, které se nesmí číst nebo neměly by se číst, tak přicházíte na souvislosti, ze kterých vás plně poleje studený pot. No ale to by bylo na dlouhé povídání, my přetahujeme, máme 22.07, takže to musíme rychle ukončit. Já doufám, že se vám to dneska líbilo, že jsme zase nebyli příliš pesimističtí, když se nám to moc nedaří, protože nejsou informace a nejsou zprávy, které by byly příliš k juchání, k nějakému chválení, takže většinou je to spíš jako do negativního tónu. Já se s vámi tedy rozloučím se s tebou, Vítku, s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači a čtenáři. No a pokud si najdete příští týden v pátek po 19. hodině opět čas, tak znovu přineseme aktuální témata
analýzy a rozbory událost, tak znovu i ze světa, takže do té doby se budu těšit na slyšenou. Já se taky s tebou loučím, VK, měj se hezky, taky s tebou, Petře, se všemi posluchači, mimochodem stručná upoutávka, protože už opravdu přetahujeme další studio, Soňa na nás, nebo na nás, čeká na vás, ale my čekáme, až ukončíme. V pondělí o 19 hodin se těšte na Alenu Vitáskovou, protože Institut Aleny Vitáskové podává podnět na pozastavení a rozpuštění činnosti ODS za nacistické výroky. Mladého Klause Václava Klause staršího vyhodili, Pavla Novotného nevyhazují, čímž v podstatě legitimizují jeho jednání. Více se rozvíte v pondělí o 19 hodin. No a samozřejmě my jsme tady s vámi pořád 24 hodin denně. A samozřejmě věci kolem srazu Svobodného vysílače 11. nebo 10. až 12. července na Moravě u Brna ještě budeme zpřesňovat během vysílání i na našich stránkách Svobodného vysílače. Takže to by bylo všechno, hezký večer, mějte se všichni krásně, příjemnou dobrou noc. Tak děkuji pánové oběma za super informace, děkuji všem, co jste volali, děkuji všem, co jste se nedovolali a přesto jste nezanevřeli. No a těším se zase někdy příště u Klábosnice s oběma aktéry a se všemi, kdo jste si oblíbili tento pořad. To je vše. Ze studia Midgard se s vámi loučí Petr Václav a přeji vám dobrý a nenarušený poslech toho všeho dalšího, co ještě po nás přijde. Mějte se krásně, dobrou noc. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.